To je strk nedlíky. Vypněte fotbal. Domlaskněte kuželku. A dokoukejte vaší oblíbenou telenovelu. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk jistajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského vyčínku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Tak, dobrý večer, dámy a pánové, máme tu tradičně pátek, 19. hodina už nám odbyla, tak tedy hovory u klábosnice, aneb co týden vzal. Šéfredaktor zpravodajského portálu, aeronet.cz, pan VK, komentuje aktuální události uplynulého týdne společně. A je to společné vysílání se svobodným vysílačem, takže vítám hlavní protagonistky. Vítám pana VK, dobrý večer. Zda se slyšíme? Doufám, že se slyšíme. Ano, já vás taky zdravím ve studiu a všechny posluchače u přijímačů. Dobrý večer. Dobrý večer. A zdravím i Vítka. Dobrý večer, Vítku. Ahoj, Martine, zdravím tebe, zdravím všechny posluchače, čtenáře Aeronetu i tebe, VK. Tak, je to vaše, pánové. Tak super, Martine, děkuju. Já myslím, že se nebudeme ničím zdržovat, protože máme toho hodně k probrání, kromě Česka a Slovenska. Budeme samozřejmě prohlížet nebo podíváme se i na další zahraniční události, jako je třeba diplomatická roztržka na vrcholné úrovni, na vrcholové úrovni, co se týče otrávení paralytickou nervově paralytickou látkou Novičok Andreje, respektive ten Andreje, ale Sergeje Skripala ve Velké Británii a diplomatickou roztržku s Ruskem. A podíváme se i na odvolání Erikse Stillersna, co by ministra zahraničních věcí a postoupení šéfa nebo řekněme ředitele CIA na jeho funkci a tak dále. Prostě máme toho hodně, kromě tady Česka, ale Česko, Slovensko je samozřejmě v hledáčku jako první a samozřejmě je nejlépe začít z naší domoviny nebo vnitrostátními politickými událostmi, tak pojďme na ně. Včera ve čtvrtek 15. března 2018 na den okupace nacistickými vojsky protektorátu Čechy a Morava se místo připomenutí této události organizovala výstražná demonstrační stávka a podpisová petiční akce proti před několika týdny demokraticky zvolenému prezidentu Miloši Zemanovi a rovněž demokraticky zvolenému Andreji Babišovi z hnutí ANO.
Tyto stávky českých nezletilců organizovali Luboš Louženský, student katedry produkce na DAMU, Kateřina Rundová, také studentka katedry produkce na DAMU, která měla na starosti studentské spolky a organizace, a oba, jak Luboš Louženský, tak i Kateřina Rundová, se angažují politicky na sociálních sítích. Potom Martin Zahálka, příznačné to příjmení, ale Martin Zahálka rozhodně nezahálí, protože je to umělec a herec, který aktuálně hraje v nekonečném seriálu Růžová zahrada, a Martin Zahálka měl na starosti koordinaci divadel mimochodem. No a potom poslední Radovan Bláha, aktivista a místopředseda neziskovky Politika svědomí, nebo Politika a svědomí, Otavská 606/14, Čakovice, Praha, a potom mediální koordinace zajišťoval Václav Strýček. V případě ohlasu protestu Vidí ven plánují organizátoři založení takzvaného studentského fóra, což by byl v podstatě lobistický nátlakový think tank, který by rekrutoval budoucí neoliberální politiky na pravé straně politického spektra, přesně tam, kde se dnes nachází STAN nebo TOP 09, tedy tvrdé jádro kruhů kolem pražské kavárny. V Gymnáziu na Sokolově dnes vyšel exkluzivní článek na Aeronetu. V Gymnáziu na Sokolově dokonce organizoval výstražné stávky včera ve čtvrtek Výjdi ven 16-letý nezletilý student Daniel Stark, kterému dokonce pomáhali při organizaci akce samotní učitelé této školy nebo gymnázia na Sokolově, a tito učitelé navíc asistovali při petiční akci před samotnou školou, politické demonstrace. Brutální politizace českého školství. VK, jak by si okomentoval ty události, tvoje postřehy včera a v podstatě co se všechno odehrálo tento týden? No tak já bych především začal tou událostí ze včerejšího odpoledne nebo večera, kdy jedna z našich čtenářek, myslím, že ji také znáte, paní Lenka, se e-mailem dotázala na ministerstvo školství, jakým způsobem dokáže ministerstvo vysvětlit to, že nezletilé děti, školáci v rámci, řekněme, svého vzdělávání jsou integrováni a jsou zapojováni do politických procesů, jakými je například právě zmíněná studentská stávka v rámci internetové a facebookové iniciativy Vyjdi ven, anglicky Go Out, což je znovu jakási reminiscence jiné neziskové organizace pana Vojtěcha Otevřela a Vojtěcha Knitla, o které jsme hovořili. Oni se totiž nechali inspirovat názvem této neziskovky Go Out a udělali z toho počeštěný výraz Vyjdi ven. Takže to je propojené. Neziskovka Milion chvilek a neziskovka Go Out pánů Otevřela, Knitla, to jsou propojené projekty. Čili to je obrovská chobotnice. Ani ze začátku to ani nebylo jasně z toho vidět, potom jsme dostali informace, že to je právě odvozené od názvu. Takže to je něco neuvěřitelného, ale ministerstvo odpovědělo paní Lence, naší čtenářce, způsobem, který jsme hned publikovali, a je to něco neuvěřitelného. Oficiální výrok ministerstva školství na tento dotaz je a zní, že studenti přece mají právo se účastnit politického procesu a vyjadřovat svobodně své názory. Což je naprosto, to je nepravda. To mimo školu, mimo školu mají, ano. Mimo školu, ale to je v rámci školy, přesně, to je nepravda, přesně. To je lež, protože je to v ostrém rozporu se školským zákonem, konkrétně s paragrafem 32, který ukotvuje a ustanovuje apolitický status veškerého školství v České republice bez ohledu na věk. To znamená, politické procesy nesmí prosazovat v České republice ani zletilé osoby, ani zaměstnanci škol, ani učitelé na školách a ani studenti bez ohledu na to, jestli jsou zletilí, nebo bez ohledu na to, jestli jsou ještě nezletilí. Školský zákon v tomto nedělá rozdíl. Prosazování politických tezí ze strany politických stran, politických hnutí je zapovězeno, protože školy jsou ze svého principu apolitické. A jelikož celá akce organizovaná neziskovým sektorem, akce Vyjdi ven, a která byla doprovázena tedy i tu petiční podpisovou akcí od neziskové organizace Milion chvilek, tak to byla politická akce. To snad nikdo nedokáže zpochybnit, že by to nebyla politická akce, protože ta petice vyzývá k tomu, aby premiér České republiky
rezignoval a odstoupil ze své funkce premiéra. To je politická petice. To prosím vás není petice o třídění komunálního odpadu. Ano, ano. To není petice o tom, že se nemá po 10. hodině hulákat a křičet a já nevím, a provádět nějaké bordely na náměstích, jo, v rámci města, že by byla nějaká petice. To není petice o venčení psů, že jejich majitelé nezbírají po nich exkrementy. Ne. Tohleto byla politická petice, v jejímž nejbližším okolí, a to máme zdokladované, se pohybují politici TOP 09 a Hnutí STAN. To je ten článek o událostech ze Sokolova, to je něco prostě neuvěřitelného, jenže my máme informace, že tohleto to nebyl extrém nebo exces. Takhle to fungovalo na většině z těch 300 škol, které se této akce včera v poledne účastnily. V drtivé většině případů ty akce probíhaly na pozemcích škol s výjimkou těch škol, které nedisponují vlastními externími pozemky. To jsou například některé školy v Praze, které jsou situované uvnitř, řekněme, činžovních domů nebo městských domů. A jakmile vyjdete z těch dveří ven, tak jste na chodníku, který patří magistrátu. Tak tam logicky, jo, je to, jste venku před školou a škola už s tím nemá nic společného. Jenže tohleto v případě většiny škol v České republice neplatí. Protože školy, minimálně střední, stojí na svých vlastních pozemkových areálech. Většina škol, a ať už jsou to gymnázia, nebo jsou to střední školy, ať už, já nevím, obchodní akademie, nebo jsou to školy, já nevím, učiliště a tak dále, takže mají vlastní pozemky. A zákon mluví naprosto jasně. Ve školství, na školách a pod školou patří i jejich pozemky. To není jenom budova, abyste si nemysleli, že škola, když se řekne škola, takže to je jenom budova vevnitř baráku, že tam je škola, když vyjdete ven na školní hřiště, které taky patří škole, takže najednou už to není škola. Ne, to je všechno školní pozemek a to všechno spadá pod školu. Takže my máme ty informace, že všechny ty petiční akce, nebo většina z nich, ne všechny, ale většina z nich probíhala, i když byly venku před školou, tak probíhaly na školních pozemcích v rozporu s paragrafem 32 školského zákona. Ten nedělá rozdíl o tom, jestli politická agitace probíhá uvnitř budov školních, já nevím, na školních pozemcích, anebo jestli vně, to znamená venku na školních pozemcích, v tom se nedělá rozdíl. Jinými slovy, tohleto ukazuje, že přímo jednotlivé školy se podílely na politické agitaci proti premiérovi české vlády, což je naprostý skandál. A jak odhaluje ten náš článek, tak mnoho učitelů, a zejména, a to je tragické, mnoho ředitelů vůbec nemá potuchy a představy o tom, jakým způsobem vlastně vypadá školský zákon, o čem se tam v něm hovoří. A bohužel, jak se ukazuje, neví to dokonce ani tiskový odbor ministerstva školství. Proto my jsme kontaktovali několik poslanců v parlamentu, předposlali jsme jim informace za hnutí ANO, aby se tím zabývali, protože pan Plaga, jakožto ministr školství, je jmenovaný ministrem školství za hnutí ANO, takže ať hnutí ANO si udělá v tomto pořádek, protože není možné, aby ministerstvo, které vede člověk, Andrej Babiše, ministr, který je za hnutí ANO, aby organizoval petice a demonstrace proti vlastnímu šéfovi. To je skandál. VK, prosím tě, já tě jenom přeruším, mluv trošku možná dál od mikrofonu, protože jsi hodně zkreslený dneska, víš, jak asi mluvíš hlasitě. Jo. No. Dobrý. Trošku dál budeš, když budeš mluvit, bude to v pohodě. Pokračuj, povídej v pohodě. No já nevím, já jsem nic neměnil, takže jestli je tam nějaký echo, nějaká rezonance. Ne, není, jenom jak jsi dneska rozjel a jedeš hlasitěji, tak... jasně, asi to... Je to zkreslený. No jasně. Ve špičkách, dobře. Dobrý. Dobře. Takže zkrátka není možný, aby přece ministr, který je jmenovaný za hnutí ANO,
aby se díval na to, jakým způsobem jeho rezort organizuje a povoluje demonstrace, které jsou naprosto nelegální ve vztahu ke školskému zákonu. To je přece něco naprosto neuvěřitelného. A já si dokonce i myslím, že zkrátka, jak ještě vláda není ustanovená, respektive je v demisi, je to takový celý komplikovaný. Budeme se o tom ještě dneska bavit, zase probíhají demonstrace v Praze, zase proti české vládě a zase i proti slovenské vládě na Václavském náměstí. Nevím, z jakého důvodu, proč zrovna na Václaváku se rozhoduje o Bratislavě, ale to bychom šli zase do historických souvislostí, proč Praha rozhodovala vlastně dneska rozhoduje o osudu Bratislavy a osudu Slovenska a tak dále. Centrum Evropského chazariátu, Praha, Staré město a tak dále a tak dále. Ale to, co je hlavní a to, co je důležité, tak všechny informace, které přicházejí, tak tyto organizované petiční akce probíhaly přímo v organizačním nasazení ve spolupráci s jednotlivými zaměstnanci škol, s pedagogy a se zaměstnanci jednotlivých vzdělávacích ústavů. A proč? Víte, ve většině případů, nebo v mnoha případech se ukazuje, že dnešní vedení škol, ředitelé, ředitelky, že už si opravdu neví rady s politizací školství. A to je problém, oni do toho takhle, protože zřizovatelé středních škol, nebo minimálně většiny z nich, pokud se něco nezměnilo, tak jsou krajské úřady. Nevím, jestli se tam něco změnilo v České republice, ale myslím, že snad ne. To znamená jmenování ředitelů, jmenování ředitelek, rozhodování, financování, všechno řídí kraje. No a kraje znamená rovná se evropské dotace, rovná se evropské finance. To je všechno jedna spojitá nádoba. A co nechtějí ředitelé? No ředitelé především nechtějí přijít o svoje křeslo. Nechtějí být odvoláni. A co to znamená nebýt odvoláni? No, že jsou jakoby mezi dvěma mlýnskými kameny. Na jedné straně je to nová vláda, která ještě není pevně ukotvená. Nikdo neví, bude Andrej Babiš premiérem opravdu jakoby s důvěrou, nebo budou předčasné volby, co bude, nebude. To znamená, je tady nestabilita. Jo, jasně, tady vidíme v téhle chvíli nestabilitu. A na druhé straně je co? Obrovský tlak neziskovek. Ale obrovský, mohutný. Takže co? Co se stalo právě třeba v příkladě, nebo v případu toho gymnázia v Sokolově? Nezletilý student si přivedl další kamarády, přišli do ředitelny, a tam byl ředitel a i zástupkyně ředitele a požádali je, aby bylo umožněno, aby škola umožnila uvolnění studentů, kteří půjdou během páté vyučovací hodiny před školu a tam proběhne politická petiční akce za odvolání premiéra, respektive výzva k demisi a k odstoupení premiéra Andreje Babiše. To znamená politická výzva. Co mělo v téhle chvíli přijít, v tomhle okamžiku? Pokud to ještě ředitelé neví, nebo ředitelky to neví, tak já jim to dokonce řeknu, jak by to podle zákona, podle školského zákona mělo v takové chvíli, v takovém okamžiku dopadnout. Za prvé, škola může studenta uvolnit pouze v řádně odůvodněném případu, pokud k tomu není dán souhlas rodičů. V době školního vyučování. A já to teď zdůrazním, je to velmi důležité. Jedním z takových případů, kdy bez souhlasu rodičů může škola žáka uvolnit ze školního vyučování, je například zdravotní stav. Protože klinika nebo poliklinika není v místě školy, tak to dítě třeba musí přes půlku města dojít pěšky, většinou samo, když je stav vážný, tak za doprovodu třeba druhého pověřeného kamaráda, kterého například učitelka pověří, aby ho dovedl k doktorovi a tak dále a tak dále. Takže to je jeden z možných důvodů, kdy sama škola o sobě, o svém rozhodnutí může uvolnit žáka z vyučování. Druhou možností je, že uvolnění proběhne z rozhodnutí ředitele z důvodu konání fakultativní akce. To znamená, škola například jde, plácnu na nějakou výstavu.
To znamená, dojde k opuštění budovy školy, přesunou se žáci pod dozorem učitelů na, já nevím, třeba na autobus a jedou někam do jiného města podívat se třeba na nějakou výstavu. A nemusí to být jiné město, může to být třeba v tom samém městě, zkrátka jdou o několik ulic dál a tam jdou na nějakou výstavu. To znamená, jedná se o fakultativní akci pod dozorem jednotlivých učitelů. To znamená, je to školní akce. A uvolnění je tudíž opodstatněno. Ale je naprosto nepřípustné, aby po vlastním uvážení, když ředitel uváží nebo ředitelka uváží, zdali má nezletilého studenta, který je pod zákonem, pustit ze školy z důvodu konání politické petice za odvolání premiéra České republiky. Dámy a pánové, já doufám, že teď chápete, k čemu došlo. K porušení školského zákona takovým neuvěřitelným způsobem, ke kterému já naprosto nemám slov. Každý ředitel, který toto dopustil, by měl dostat okamžitě důtku, ne-li být odvolán ze své funkce. Protože co přijde příště, dámy a pánové? Příště přijde opět skupina nezletilých studentů a řeknou, pane řediteli, pane ředitelko, koná se petiční akce, ne před školou, ale na druhé straně města. Pustíte nás tam. A co udělá ředitel? Zamyslí se a řekne, no, ono je to tady ve městě, hoši to znají, já je pustím. A co přijde příště? Přijde další požadavek. Opět přijde skupina nezletilých studentů a řeknou, pane řediteli, pane ředitelko, ve vedlejším městě probíhá petiční akce za, já nevím, odvolání nějakého politika nebo za odvolání nějakého, já nevím, prezidenta nebo kohokoliv, čehokoliv. My máme nějaké politické přesvědčení a my se toho chceme účastnit. A co udělá ředitel? Ředitel si řekne, no, tak tady už proběhla jedna petiční akce před školou, bylo to v pořádku. Tady proběhla nějaká akce na druhé straně města, bylo to v pořádku. Takže co udělá ředitel? Klidně pustí studenty bez vědomí rodičů, klidně do jiného města, aby sedli na autobus nebo si zřídili odvoz přes Uber nebo já nevím, nějakým taxikem, to je úplně jedno. A aby v době vyučování bez vědomí rodičů, kdy se mají učit a dřepět na prdelích ve třídách, tak místo toho se účastní politických akcí. Jak je tohle možné? Nezlobte se na mě. Já, kdybych měl v některé z těchto škol dítě, tak okamžitě, ale začnou se dít takové věci, že si to někdo za rámeček nedá. Okamžitě podnět školské inspekci, okamžitě podnět krajskému úřadu na odvolání ředitele nebo ředitelky, okamžitě informování ministerstva školství a žádost o provedení hloubkové inspekce na všech stupních nebo na všech jednotlivých školách, kde probíhala tato akce. Protože to není případ jedné jediné školy, prosím vás. Těch škol se zúčastnilo přes 300 včera té petiční podpisové akce. A já opravdu nenacházím nikde ve školském zákoně, nikde informace o tom, nikde tam nenacházím, že by v době školního vyučování, kdy rodiče svěří své dítě, své zdůrazňují nezletilé dítě, znovu opakují nezletilé dítě, svěří škole a v době školního vyučování bez vědomí rodičů, bez souhlasu rodičů, na základě vlastního rozhodnutí ředitel nebo ředitelka, potažmo vedení školy, uvolňuje mimo prostory školy děti jednotlivých rodičů k tomu, aby se podíleli na jakési politické akci. Přičemž škola nemá žádný důvod a hlavně nemá žádné právo z hlediska školského zákona podporovat a provozovat a dokonce poskytovat jednotlivým studentům možnost vyjádření politického názoru podpisem petice.
Protože co je to podpis petice, která je politická, která vyžaduje odstoupení premiéra republiky? No, to je vyjadřování politického názoru je přece zcela jasně v kompetenci politických stran. No a pojďme se podívat, kdo například v Sokolově, kteří lidé se podíleli na organizování této akce. No to jsou lidé a jsou to děti a byli to nezletilí děti, kteří jsou napojení na, dělají už politiku, jsou ještě nezletilí a dělají už politiku a spolupráci s TOP 09 a s hnutím STAN v Sokolově. Jo, protože jejich rodiče jsou také, řekněme, politicky aktivní a tak dále a tak dále. Takže zkrátka tohleto jako je dobré, že se toho neúčastnili všechny školy, protože je vidět, že ředitelé a ředitelky škol na mnoha školách mají dost rozumu a chápou, že k tomuto nemají oprávnění. Protože pokud si děti nepřinesou od z domova potvrzení a souhlas rodičů, žádám školu, abyste mé dítě uvolnili, a tam nemusí ani rodič dávat nějaké zdůvodnění, z jakého důvodu, pouze žádost o uvolnění třeba na pátou vyučovací hodinu, no tak v tom okamžiku je škola z obliga, protože je tam souhlas rodičů. To by bylo automaticky z obliga. Ale pozor, aby to bylo z obliga, tak nestačí souhlas rodičů. Musí taková petiční akce probíhat mimo školu. A nejenom mimo budovy škol, ale i mimo pozemek dané konkrétní školy. Nejlépe někde na náměstí, nebo někde na nějaké veřejné ulici, na nějakém prostoru v parku například, také možné, jo? Ale ne před školou, když pozemek dané školy patří škole a už vůbec ne. Prosím vás, to bych chtěl tady teď podtrhnout a zdůraznit, vůbec ne za účasti a dozoru pedagogického sboru Ježíši Kriste. Musím dodat. Protože to, k čemu došlo v Sokolově, to je vidět, že daná škola měla snahu za každou cenu vyjít vstříc studentům. To je zjevné, to je evidentní. A nechtěli dětem bránit projevování nějakých politických názorů, jenže problém je v tom, že pro dobrotu na žebrotu. Škola není od toho, aby rozhodovala za rodiče, pro Boha. Škola nemůže uvolňovat v době vyučování k politickým aktivitám nezletilé děti, bez vědomí rodičů. Chápete to? Pokud nás poslouchají ředitelé teď v jednotlivých škol toto vysílání, tak já doufám, že si to uvědomí. Že tohleto je něco neuvěřitelného. Pokud se pořádá jakákoliv petiční politická akce a účastní se jí nezletilí školáci, kteří k tomu dostali souhlas za plného vědomí ředitele školy a ředitel věděl, čeho se týká uvolnění. Není to tak, že ředitel by nevěděl, čeho se týká uvolnění, aby mohl být takzvaně z obliga, aby řekl, já jsem myslel, že oni se chtěli uvolnit kvůli tomu, že šli třeba si prohlížet medvídky do zoologické zahrady. No, přesně. Chápete? Přesně, no. O, všichni ředitelé věděli, o co se jedná. Tam nejde udělat nějaké alibi. Nejde. Takže ředitel rozhodl, že vaše nezletilé dítě, a navíc ještě kolikrát ne z vlastního rozhodnutí. Ty děti k tomu byly jakoby svými kamarády a ti kamarádi zase organizátory z TOP 09 jako domlácení k tomu, hele, pojď, ulejeme se z vyučování, půjdeme dělat politiku, půjdeme dělat petici proti Babišovi, jo? Ale to je normální, všichni se chtěli, každý, kdo byl ve škole, tak se chtěl někdy ulejt, jo. to je normální, to je logický, tam není problém. Problém je v tom, že škola jim v tomto chování podala pomocnou ruku. To je právní problém a to je překročení zákona, protože zákon hovoří jasně, politická agitace ve školách je zakázaná a školy se na ní nejenom nesmí, že ji nesmí jako pořádat, ale nesmí se jí ani účastnit. Nikdo ze zaměstnanců ve školství se nesmí zúčastňovat politické agitace. Takže není možné, aby došlo k tomu, k čemu došlo před Sokolovským gymnáziem.
To znamená, že vedení školy nejprve uvolnilo nezletilé studenty, aby opustili budovu školy. Já tam nevím, jaká je tam situace, jestli ten plácek před tím gymnáziem patří gymnáziu, nebo už je to městský pozemek. To by se někdo musel podívat do katastrálních map. Ale mám takový pocit, že to patří škole. Tam ten vybetonovaný, vyasfaltovaný plac, jak je tam ta fotografie toho gymnázia. Podívejte se do článku na Aeronetu, je tam fotografie toho gymnázia. Já si myslím, že ten plácek, který tam je, patří škole, určitě. Takže to byla školní akce. Tam, pokud probíhala ta petiční podpisovka, tak to probíhalo stále na pozemku školy. Ale co je důležité? Před tou školou na organizaci té petice dohlíželi přímo pedagogové, kteří tam byli posláni vedením školy, aby tam na to dohlédli. Co to znamená podle školského zákona? No tím automaticky z toho vedení školy, aniž by to třeba tušilo, ale automaticky tím z toho udělalo školní fakultativní akci. Jestliže jsou děti uvolněny a jsou pod dozorem pedagogů mimo budovu, mimo třídu, tedy mimo třídu nebo mimo hodinu vyučování, tak se z toho automaticky stává fakultativní akce pod patronátem školy. A to je takový skandál, který naprosto přesahuje veškerou představivost toho, co je ještě vůbec v České republice možné. Já nechci opakovat to heslo, ten výrok, že Česko snese všecko, ale tohle to by mě v životě nenapadlo. Vy posíláte dítě do školy a nějaké ředitelství nebo nějací učitelé na základě svého rozhodnutí, bez vašeho dovolení, uvolňují dítě, vaše vlastní nezletilé dítě mimo školu, aby opustilo školu, aby se vyprdlo na vyučování, aby odešlo bez vašeho vědomí a aby šlo podepisovat nějakou politickou akci. A přitom na celou tady tu estrádu, aby navíc ještě dohlížel pedagogický sbor dané školy. Já si opravdu nedokážu představit, že tohle by se někdy stalo tady v Německu. Tady je takovej zatracený ordnung, tady je takovej pořádek ve všem. Já teď nechci to přirovnávat Česko-Německo, ale tohle to opravdu, to už přeháníte v České republice. Teď nemluvím k českým občanům nebo posluchačům, ale přehání to politici. Přehání to lidé, kteří jsou na jednotlivých ministerstvech, kteří jsou naprostý diletanti. Nemají tam naprosto cokoliv dělat. Neznají svůj vlastní ministerstvo, nezná svůj vlastní školský zákon. Paragraf 32, paragraf 29, paragraf 21. Nemůžou studenti, kteří jsou nezletilí, organizovat stávky a studentské akce na dané škole. Podle paragrafu 21 školského zákona to můžou dělat jenom plnoletí studenti. No do prdele práce, je tohle to normální? Je tohle to normální, že přijde někdo do zavedení školy, je nezletilec a řekne, my tady jdeme pořádat nějakou akci před školou, pane řediteli, puste nás. Ne, já si opravdu myslím, že něco je opravdu špatně v národě českém. Lidé jsou asi příliš pohodlní nebo nemají čas se věnovat dětem, a nebo když se věnují svým dětem, tak z nějakého důvodu ta snaha vyznívá vniveč a někdo to sabotuje. Vy se snažíte třeba dítě vychovávat někde k nějakým hodnotám, k nějakému systému. No a to dítě se dostane do školství, do systému školství, kde je takzvaně sformátováno, nebo vaše dítě je přeformátováno. A bez vašeho vědomí někdo posílá vaše dítě ven tomu, aby provádělo nějakou politickou činnost a aby prosazovalo nějaké politikum, nějakou petici, nějakou politickou petici s cílem odvolat demokraticky před několika měsíci, před 4 měsíci demokraticky zvoleného vítěze voleb a premiéra republiky. No jako, já nevím. Jestli tohleto je cílem školství, místo toho, aby studentům vysvětlovalo, co je principem demokracie, to znamená pluralita názorů, nikoliv uniformita názorů, kterou dneska prosazuje Česká televize a sfašizovaná česká mainstreamová média, že jenom jeden názor je ten správný a všechny ostatní, ty alternativní, jsou ty špatní, jsou ty proruský a to jsou ty dezinformační a tak dále. Jenom si vzpomeňte, vy, kteří na to vzpomínáte, když bylo Občanské fórum rok 90, co bylo hlavním tématem, co bylo heslem? No, že demokracie je o pluralitě názorů. Zaznívalo to tehdy z té tehdy
skooptované nové československé federativní republikové televize, tehdy s označením F1, možná si vzpomínáte, že ten federální kanál se přejmenoval z ČT1 na F1 jako federální, ale tam to zaznívalo pořád neustále, ale postupně ty hlavní pilíře demokracie přestaly zaznívat. To znamená, že to není pluralita názoru, že pilířem demokracie není dialog, více stran a více názorů, ale najednou začaly přicházet úplně nové koncepce, úplně nové teze a začaly přicházet z neziskových organizací, začaly přicházet z takzvané zglejšaltované pospacákové době po roce 2000 z České televize a najednou dnes v roce 2018, když si zapnete veřejnoprávní média, ať už je to televize nebo rozhlas, tak najednou slyšíte fašizační vysílačky jenom s jedním názorem, nepřipouštění žádného jiného názoru, labelování, labeling, to znamená nálepkování nepohodlných názorů. Kdokoliv cokoliv řekne něco alternativního, je na něj hned útočeno, že je prorusky a tak dále, jako je útočeno na prezidenta. Prezident pouze pojmenuje správný problém, který potvrdila i Karlova univerzita, že Česká televize před prezidentskou volbou neinformovala, vůbec neinformovala objektivně a zvala do svých pořadů jenom především a zejména politiky za TOP 09. Přímo ta studie Karlovy univerzity to potvrdila, takže to není nějaký výmysl. No a podívejte se, co se spustilo, jaký hysterický apel a najednou do pražských ulic vyšli demonstranti. Opět svolaní za peníze Zdeňka Bakaly, mimochodem. Opět, znova. A víte, jako někdo se na to dívá a třeba já vidím ty fotografie z pražské demonstrace a vidím tam poměrně ty pražské důchodce v postarším věku, jo, okolo 70 let a takhle a oni demonstrují proti Andreji Babišovi, který důchodcům chce přidat peníze a tady ty věci. Já vím, že to může být jako populismus, ale to je jedno. Ale oni demonstrují za hodnoty, které je přivedou, je samotné, přivedou úplně na buben. Takže všechno to, co prosazují neoliberalisté, to znamená, je to systém onoho přesunutí od pronárodních myšlenek o něm, řekněme, myšlenkám globalizovaným, tak tam už není prostor pro žádné starobní důchody. A ti lidé demonstrují i přesto za svoje vlastní zničené, řekněme, nebo za svoji vlastní zničenou budoucnost. Protože první, kdo odskáče případnou změnu vlády, pokud by se dostali znovu k moci havlisté a lidé, o kterých mluvíme jako o tvrdých neoliberálech, no tak první, kdo by to odskákal, by byli důchodci. Proč? No protože ti už nikomu ublížit nemůžou. Ti už nejsou důležití pro stát. Já to řeknu teď tvrdě, ale tak to zkrátka je, že důchodci už jejich úkolem, a to řekl dokonce jednou i Miloš Zeman ve svém bonmotu, že bohužel úkolem důchodců už je jenom umřít. Ono je to tvrdé, ale z hlediska ekonomiky a neoliberalismu to platí úplně jako pozadí na pekáč. Úplně na tvrdo. A tohle to si musí lidé uvědomit. Že kdokoliv dneska je takzvaně za, já nevím, systém provádění, já nevím, nebo prosazování neoliberální politiky, tak jde proti sám sobě. Sám proti sobě. Proti vlastní budoucnosti. Takže nesnažte se nikdy na tyto věci dívat takovým způsobem, jakože ta naše mládež se řekne, ta naše mládež je nějakým způsobem jakoby zmanipulovaná, ale my se o to doma postaráme a naše děti budou vychované jinak a budou vychované líp. Já bych chtěl upozornit, že i u těch dětí, nejenom u dospělých, funguje přetvářka. To znamená v davu, v systému takzvaného crowd control, to znamená ovládání v systému davu, vaše děti se budou chovat jinak, než se chovají doma.
to si jistě vzpomeňte před rokem 89, kolik lidí nenávidělo režim, ale chodili pravidelně volit kandidátku Národní fronty. Protože v davu jste si nedovolili nezvednout tu ruku v tom prvomájovém průvodu. Byly by problémy, jste si říkali, no všichni zvedají ty mávátka, já taky zvednu. To je ten crowd control. No a doma jste plivali na ty komunisty a na všechny ty bolševiky a tak dále. Myslíte si, kontrolní otázka, myslíte si, že dneska něco jiné? Že dneska mladí lidé se budou chovat jinak? Doma můžou mít úplně skvělé názory, být z nich slušní lidé a vyjdou ven a okamžitě skončí v průvodu proti národním zájmům a v globalizačním průvodu a v proudu a v průvodu lidí, kteří vítají. Proč? Protože všichni ostatní jejich kamarádi vítají. Oni musí taky. Všichni jejich spolupracovníky vítají. Oni musí taky. Protože by byli vyhoštěni a byli by vyvrženi ze svého socializačního kruhu. No a to už je pozdě. Protože pokud dítě zjistí, že musí vytvářet onen, řekněme, ten socializační model přetvářky, to znamená, jinak se musím chovat na té ulici, jinak se musím chovat v té kanceláři nebo v té škole, no ale doma jsem tím správným člověkem, no tak to potom je konec. Protože potom ten duální systém, nebo ten, já tomu říkám, inhibice dualismu, to znamená znehybnění vlastně schopnosti být jenom v jedné pozici, nebo řekněme ukotvit se v jedné pozici a tu prosazovat, ale ta inhibice spočívá v tom, že vy zůstanete v systému dualismu a nedokážete už z tohoto chování se potom přepnout a přeprogramovat v pozdější době. Protože pokud zjistíte, že společnost je nastavená jakýmkoliv způsobem, který je chorobný, to znamená, určitě je chorobné to, když vidíme, že společnost nebo národ vítá migranty, že vítá procesy, které rozbíjí národní teze. A vy víte, že to je špatně. Ale také zároveň víte, že kdybyste se proti tomu postavili, že byste byli okamžitě vyobcováni ze svého společenství, ze svého sociálního kruhu, svých vrstevníků, svých spolupracovníků, svých spolužáků. Okamžitě byste byli jakoby ostrakizováni. Aha, černá ovce, ty jsi jiný. To je obrovský problém. Takže já tady nechci v žádném případě moralizovat, to chraň pánbu, ale jenom chci ukázat na to, že v téhle té chvíli, v tomhle okamžiku, děti, kterým je dneska 17-18, tam už není pomoci. Ti už jsou zpracovaní. Všechny děti už jsou zpracované v tomto věku. To už je konec. Tam už není žádná změna. Ale tam, kde musíme bojovat, je ten vnitřní kruh. Tam, kde jsou děti nejzranitelnější a kde chce každý režim nejvíce zapůsobit na výchovu nové mládeže, a to je školství a především předškolní výchova. Protože taková ta osobnost dítěte, ta základní, rysová, charakterová, povahová, se formuje v předškolním věku nejpozději a ta hranice je někdy ve věku 6-7 let. Tam ta hranice formovatelnosti končí. Proto si všimněte, že všechny despotické režimy, všechny totalitní státy, totalitní režimy se snaží převzít výchovu za rodiče už ve velmi útlém věku dítěte. No a všimněte si, co udělala bývalá vláda Bohuslava Sobotky a co prosadila bývalá ministryně práce a sociálních věcí paní Marksová. Prosadila a uzákonila, že od příštího roku nebo od září tohoto roku, teď nevím přesně, myslím, že asi od září, že bude uzákoněno, že školky jsou povinny přijímat děti ve věku od pouhých 2 let. Maličké děti, které mají být dávno ještě s mámou, tak už od věku 2 let už bude povinnost, aby školky přijímaly tyto děti. Proč je to tak dělané? No protože ty děti budou od svých 2 let v tom nejcitlivějším, nejzranitelnějším věku. Místo s vámi, jako matkou, budou jim rvát do hlavy indoktrinační teze, aby z nich vyrostl nový evropský člověk. Multikulturalismus od věku 2 let. Pokud to dopustíte, vyrostou z nich děti,
kteří budou mít úplně stejný charakterový profil jako různí studenti v Sokolově, kteří ve svém nezletilém věku pořádají petiční akce, budou demonstrovat proti prezidentu republiky a vůbec jako rodič je v dospělosti nepoznáte. Takže ono je to pohodlné, že maminka nemá peníze, potřebuje po porodu honem rychle jít někam pracovat, protože zase chudoba, řekněme strukturální chudoba, ne úplně plošná, ale strukturální chudoba v České republice, kdy lidé v montovnách berou jenom čtvrtinu toho, co berou třeba tady v Německu zaměstnanci a tak dále, takže je to logické, maminka nemůže být někdy do 7 let dítěte, než půjde do základní školy s ním doma, nebo do 6 let, tak zkrátka ten režim toho pouze využívá. A řekne, vidíte, vy můžete velmi brzy po porodu, velmi záhy jít znovu do práce, budete vydělávat peníze a my se vám postaráme o vaše dítě. Jenže to není pro vaše dobro. To je pro jejich dobro. Protože to, co vám vychovají z takového dítěte, o to si v budoucnu nebudete chtít opřít ani kolo. Takže já jsem se dostal velmi hluboko až k tomuto tématu rodiny, ale vždycky já u toho skončím, protože pořád se nás lidé ptají i v diskuzích, jaké je řešení současných procesů řízení, které vedou k nasunování nového světového řádu. A já to pořád opakuju a lidé to pořád jako neslyší. Rodinný kruh, ochrana rodinného kruhu, tam je řešení. Vy musíte vychovat dítě tak, abyste vy měli kontrolu nad tím, jak vychováváte dítě. Ne mateřská škola, ne jesle, ne kojeňák, ne základní škola, ne střední škola. To všechno musíte kontrolovat. Protože oni vědí, a vědí to moc dobře, že až zemřou ty důchodci, tak se sníží volební elektorát a volební kvórum pro prosazení jiných politiků a jiných, řekněme, hlavních tahounů státu. Už to nebude Miloš Zeman, už to nebude pro národní politik, ale bude to někdo jiný, bude to někdo, kdo bude prosazovat všechny ty multikulturní a integrační a inkluzivní teze, které prosazují všichni ti takzvaně moderní politici nastavení, ať už pro globalizačním směrem, anebo směrem pro spolupráci takzvaného transatlantického křídla americké státní moci. Takže nebudeme nějakým způsobem tohleto dál rozpitvávat. Já si myslím, že v tom článku na Aeronetu je to jasně dané. Budeme dneska hovořit ještě o dalších tématech, ale pokud se nikdo neozve, pokud budou rodiče se na to dívat se založenýma rukama, budou říkat, co já s tím zmůžu, co já s tím můžu tak asi udělat, že ředitel školy, kam posílám svoje dítě, posílá moje dítě na nějaké politické akce TOP 09 a Hnutí STAN. Co já s tím udělám? No tak pokud někdo je takhle nastavený, tak už mu není pomoci takovému rodiči. Ale pokud si to nechcete nechat líbit, máte spoustu možností, máte spoustu kroků, jak učinit kroky k tomu, aby se to nikdy už neopakovalo. Podnět školní inspekci, podnět zřizovateli školy, informování všech ostatních rodičů, k čemu došlo, jasné vyjádření odporu k tomu, aby vaše děti v době školního vyučování na základě rozhodnutí vedení školy byly vystavováni politickému působení jakýchkoliv organizátorů, jakýchkoliv politických stran v akci, která je pořádaná mimo budovu školy. Tohle to všechno můžete udělat a můžete své dítě odhlásit ze své školy a dát ho pryč, dát ho na školu, kde vedení a ředitelé ostatních škol mají dost rozumu na to, aby pochopili, že není normální, aby škola v době školního vyučování uvolňovala nezletilé děti k politické agitaci. Takže já bych to tímto ukončil a předal bych ti slovo, Vítku. Jasně, děkuju, VK. Já bych jenom doplnil nějakých pár stručných věcí kolem toho, protože tyhle ty procesy se netýkají pouze jenom školy, ale i třeba českého junáka. A to je další věc právě s těmi nezletilými dětmi. Junák a scout.
neziskovka Milion chvilek Mikuláše Mináře, která koordinovala ty protesty v České republice proti Miloši Zemanovi, Andreji Babišovi 5. v pondělí 5. března 2018, to bylo tedy proti i tehdy Zdenku Ondráčkovi a tak dále, tak tahle neziskovka Milion chvilek, kromě už studentů univerzit, už intoxikuje i junáka. Když pohledneme na část výpisu z pohybu transparentního účtu českého junáka, tak tam najdeme mimo jiné 23. únor 2018 7000 korun platba převodem uvnitř banky, Milion chvilek, zapsaný spolek ZS, PR školení pomlčka 6 dní. Tedy zhruba 2 týdny před těmi prvními protesty pondělí 5. března 2018, které koordinovala neziskovka Milion chvilek, tak ta samá neziskovka Milion chvilek prováděla 6denní jakési PR, public relation, školení za 7000 korun na českém junákovi, nebo v českém junákovi, což je neuvěřitelné. Ten český junák, mimochodem, vedení toho českého junáka spolu se sdružením Na zemi v roce 2016, před 2 lety, vydalo příručku Téma uprchlictví na táboře, informační a metodická podpora. To znamená, že jakým způsobem mají vedoucí na táborech se bavit a diskutovat o téma uprchlictví s junáky. Neuvěřitelné. A tu příručku pro junácké vedoucí, neplést si prosím se skautem, jo? Skaut je taky intoxikovaný, mimochodem, to je jedno, to se dostaneme nikdy jindy, ale tady se bavíme o junákovi. Tak tuhle příručku pro junácké vedoucí připravili Jan Kopkáš, ten pracuje v Brno Expat Center, a potom Lenka Šafránková-Pavlíčková, ta se věnuje tématům uprchlictví a migrace v rámci doktorandského studia na Fakultě sociálních studií Masarykovy univerzity v Brně i prakticky v rámci neziskovky Nesehnutí. To je asi další partička Nesehnutí. Mimochodem teďka schání taky práci, respektive pracovníky, stážisty, protože už přepřáhají taky na pochodu evidentně. No a potom Linda Janků, ta pracuje v Centru pro lidská práva a demokratizaci, je asistentkou a doktorantkou na katedře mezinárodního a evropského práva právnické fakulty Masarykovy univerzity v Brně a právničkou v kanceláři ombudsmanky Anny Šabatové, Linda Janků, ano. A ta připravovala tuhle příručku pro junácké vedoucí. A právě v junáku pořádalo PR školení právě neziskovka Milion chvilek 2 týdny ještě předtím, než se konaly ty hlavní protesty. Takže to takovýmto způsobem oni předpřipravují i, řekněme, organizátory nebo kooperativce v rámci junáka pro koordinování, organizování těch celorepublikových protestů. Takže junák je politicky zatažený do těchto protestů právě Milion chvilek. Ta transakce, můžete si to ověřit, pokud nevěříte, u FIO banky, aby zase nikdo neřekl, že to je nějaký hoax, nebo něco takové, jak je s oblibou vždycky každý tvrdí, když se ta informace zdá neuvěřitelná, tak si to ověřte, prostě my ty informace máme na FIO bance, transparentní účet českého junáka. A poslední věc, kdybychom si měli zmapovat piráty, protože my jsme tady říkali, že piráti právě mají zájem o školství. Ano, což je strategický rezort právě pro formování nové generace dětí, kteří budou volit TOP 09, STAN, anebo právě piráty. Tak kdybychom si měli zmapovat, o jaké výbory a podvýbory mají piráti eminentní zájem, tak v rámci školství tady máme podvýbor pro regionální školství. A tady je členem Mikuláš Ferjenčík a Lenka Kozlová. Potom máme podvýbor pro vědu a vysoké školy. A tady je zase z Pirátů Lukáš Bartoň a Tomáš Martínek. No a potom věci kolem bezpečnosti třeba. Tak to je třeba výbor pro obranu. Tady je členem František Kopřiva z Pirátů a místo předsedou je tady Jan Lipavský. Stejně jako je Jan Lipavský členem Komise pro kontrolu činnosti vojenského zpravodajství mimochodem a taky činnosti Úřadu pro zahraniční styky a informace, jo, mimochodem. Takže Piráti mají zájem i o tyto bezpečnostní rezorty spojené s bezpečnostními službami, protože někdejší ředitel, agent Černý, mimochodem agent Oldřich Černý, který už zemřel před několika lety, myslím v roce 2011, to je bývalý ředitel České zahraniční rozvědky Úřadu pro zahraniční styky a informace a tento agent Oldřich Černý v podstatě propojoval
Pražský institut bezpečnostních studií s nadací Forum 2000. Pražský institut bezpečnostních studií, to je na hodně, hodně dlouhé vyprávění, to tady nebudeme rozebírat, nemáme čas. Ale co se týče Fora 2000, tak si vzpomínáme třeba na návštěvu Dalaj Lamy v roce 2016, který kromě jiného navštívil besedu pořádanou právě nadací Forum 2000. No a tu besedu financoval Antonín Koláček, Fora 2000. Antonín Koláček, mnozí už vědí, který v roce 2014 švýcarský soud uznal vinného za, nebo za podvod nebo z podvodu praní špinavých peněz a porušování povinností při správě cizího majetku kvůli machinacím kolem Mostecké uhelné. Mnozí ví, o čem mluvíme. Výkonný ředitel toho Fora 2000, Jakub Klepal, se nechal slyšet, že si spolupráce s ním velmi váží. Tak to je Forum 2000. No a členové správní rady toho Fora 2000 je třeba Alexandr Vondra a členy dozorčí rady Fora 2000 jsou třeba Pavel Fischer, jeden z kandidátů na prezidenta 2018, potom třeba a tohle Fórum 2000, Alexandr Vondra, Pavel Fischer a tak dále, propojuje s Pražským institutem bezpečnostních studií agent a ředitel zahraniční rozvědky Oldřich Černý a nad touto zahraniční rozvědkou bdí levicové oko Pirátovo Jana Lipavského. Takže takovýmto způsobem je to propojené, to jenom abychom si udělali takový stručný obrázek, ale kdybychom se měli teda zvrátit k tomu školství, jak by si viděl VK tu ingerenci Milion chvilek v rámci Junáka a toho školení, o co by se asi tak mohlo jednat? Ano, to je navazování kontaktu směrem na nezletilé. Protože oni vědí, a já jsem o tom už myslím hovořil před několika týdny, nebo dokonce nedávno, když jsem říkal, že nejsou výsledky. Ano, po všech těch volbách se ukazuje, že nejsou výsledky. Neziskový sektor v České republice, ač se snaží neuvěřitelně, tak nemá výsledky. Já řekl o tom Jandovi, jak se do té Ameriky, ne, ještě. No, ano, samozřejmě. K tomu se ještě dostanu. Jasně. Nejsou výsledky. A proč? A z jakého důvodu? No, protože starého psa novým kouskům nenaučíš. A zdá se, že české neziskovky to konečně po dlouhé době blik, zazvonil zvonec, konečně se jim asi rozsvítilo, zjistili, že pokud chtějí něco změnit, tak musí přesedlat na první prioritu řízení. To znamená ovlivňování světonázoru nové generace, nových občanů, kteří dneska jsou teprve ještě malými dětmi. To je jediná cesta, jak se můžou něčeho dočkat. Takže proto najednou v poslední době, a není to ani poslední měsíce, jsou to poslední týdny, došlo ke změně taktiky. Najednou vidíte, že se všechny neziskovky najednou nasáčkovávají do škol, do školství. Vznikají petice v souladu nebo ve spolupráci na pozemcích a v budovách škol. Nezletilí studenti organizují akce. Najednou jakoby pomalu děti se účastní demonstrací proti Zemanovi a proti Babišovi. Opravdu, to nejsou ani nedospělci, to jsou doslova děti. Tam přicházejí 12-13 leté děti, které chodí ještě na základní školu v těch demonstracích v Praze. A mají ty transparenty, protože proč? Starší bratr, starší ségra, která jde taky, tak je vezmou sebou. Pojď se mnou na demonstraci. Však se podívejte na ta videa. Je to na YouTube, je to na zvracení, ale je to tam prostě zkrátka vidět. Takže to je nový proces. A proto jsem už říkal, no paradoxně, zase došlo na moje slova, já opravdu jsem z toho úplně zoufalej, ale co jsem říkal po volbách, je to neuvěřitelné. Ale v téhleté chvíli, v tomhletom okamžiku, bude se pozornost neziskového sektoru přesunovat na zejména na školství, protože tam lze dosáhnout nejlepších výsledků. A ono to je to vidět, že je to velmi tvrdé v tom, jakým způsobem najednou zjišťujeme, že oni se vůbec neženýrujou a klidně udělají politickou akci a politickou petici a klidně si dojdou říct o povolení ředitelovi. A ředitelům jednotlivých škol. Už tak jsou prostě
oprsklí, že oni ví, že jim, to někdo, že jim v tom nikdo nezabrání. Protože ředitelé mají strach o svoje fleky. Že by si někdo stěžoval, že oni nám zabránili v svobodném vyjádření názoru. A já bych řekl, a správně vám zabránili. Protože politika nepatří do školství. Je to v rozporu se školským zákonem. Prosazuj si politiku, jsi nezletilý. No dobře, tak když ti to rodiče dovolí a nechají tě lauzírovat večer v 6 hodin, když bude nějaký meeting nějakého politika provařeného na, někde na náměstí, přijede tam Kalousek se Slivovicí, no tak prosím, tak klidně tam buď, když ti to rodiče dovolí, ale když jsi ve škole, tak tady budeš se učit. A když chceš se něčeho účastnit venku, tak si přines omluvenku od rodičů na uvolnění, aby ses mohl laskavě dostat k petici. Ale tady nám do školy to netahej. Protože tady škola od toho není. Škola je apolitický aparát. Ten není od toho, aby ti dovoloval, jestli můžeš si prosazovat své občanská politická práva. To si prosazuj, až budeš plnoletej, a prosazuj si to mimo pozemek školy. Mimo prostředí školství. Protože školství ještě pořád, to nebylo zrušeno, je pořád ještě apolitické v České republice. Nebo mělo by být podle zákona. Takže já bych to jenom takhle ukončil, aby jsme to neprodlužovali. Ano, dáme si přestávku a pustíme se v druhé hodině do dalšího tématu. Určitě. Stručně se vrhneme na Slovensko a potom už se zkusíme podívat i trochu do světa, abychom, protože už asi druhý nebo třetí pátek řešíme naší kotlinu. Ne, že by to nebylo důležité, ale je třeba taky okomentovat i zahraniční události, které jsou docela podstatné. Takže dáme si pauzu, Martine. Ano, nachystaný, řekněte, kolik potřebujete, jestli zhruba pět. No, nebo dvě osm. Minuty, ne dvě minuty, ale dvě písničky, tak. Ano, tak jdem na to a za nějakých 8 minutek jsme tady zpátky. No, já se tam Vítka, zdali je nachystaný. Výborně. Tak, i se zapnutým mikrofonem a pak si Vítku vypad. Ještě jednou. Bylo slyšet se zapnutý mikro a pak si vypad. Jo, ne, to snad ne, já jsem tady pořád stabilně snad. V pohodě. Tak, zeptáme si, jestli VK už je zpět? Ne? Jsem tady. Jo, je, výborně. Tak, je to vaše. Super, tak fajn, tak zkusíme Slovensko VK vkrátce okomentovat neziskový sektor ve společnosti nebo ve spolupráci s novinářským sektorem napojeným na organizace právě George Sereše. To jsme tady probírali minulý pátek, konec konců, kdo neslyšel, tak prosím, vážení posluchači, stáhněte si i, nebo poslechněte si na YouTube i pořád minulý pátek, kdy jsme tady podrobně rozebírali napojení třeba deníku SME na fondy George Sereše a tak podobně, tak tyto dvě složky, nevládní složky, si v pondělí vydupaly rezignaci Roberta Kaliňáka, ministra vnitra, a následně několik dní potom Robert Fico podal demisi s tím, že pověřil Petra, jak se jmenuje, teď mě vypadlo úplně jméno, Pellegriniho. Ano, přesně tak, aby sestavil vládu, nebo pověřil ho proto, aby sestavil novou vládu, kde nechce sedět například paní Žitňanská a tak dále, to už jsou takové podružnosti, ale pan Pellegrini v podstatě byl jedním z těch lidí, kteří cestovali 20. září 2017 do Spojených států do New Yorku, kde se setkal s Georgem Serešem, tak bytě se Smeru lze mít důvodné podezření, že je to právě Serešův člověk nebo člověk, který trpí, nebo který má zvýšené sympatie pro zájmy George Sereše, tak bychom to kulantně vyjádřili. Tak co si o tom všem myslíš, VK, o té slovenské scéně, jakou cestou se ubírá? No, došlo přesně k tomu, co jsem předpovídal před dvěma týdny. Jsem říkal, že tlak na odstoupení Roberta Kaliňáka, ministra vnitra, je pouze zástupný symbol, protože jakmile padne pravá ruka Roberta Fica, okamžitě bude vytvořen tlak na odstranění Roberta Fica. Přesně k tomu došlo. Rozumíte? Bylo to jasně dané dopředu. Já jsem předtím varoval. No, jaké bylo nalezeno řešení? No, to řešení já bych nazval takovou chytrou horákyní, která je napůl oblečená, napůl neoblečená, napůl jede na koloběžce, napůl nejede. Protože to řešení není dobré, ale není ani špatné. Dobré není kvůli tomu, protože pan Pellegrini
minimálně asi není tím politikem, jako je Robert Fico. A jeho účast na schůzce s Georgem Soarešem by měla být alarmující. Kromě toho Peter Pellegrini, my to víme, je napojený na evropský bankovní sektor, na Evropskou centrální banku, má bohaté kontakty s takzvaným evropským chazariátem a tohle to není úplně ideální řešení. Nicméně je to řešení, které bylo nezbytné a Robert Fico se rozhodl, že nasadí místo sebe koně, nasadí Petra Pellegriniho, který jistě nebude dělat nějaké vlny, které by ohrozily pozici Roberta Fica. Nicméně už teď se ukazuje, že slovenskému Majdanu nebo slovenské ulici to nestačí. Slovenský Majdan chtěl nové volby a znovu probíhají, pokud vím, teď zrovna v Bratislavě další demonstrace. Ano, ano. A chtějí předčasné volby. No, ten apel a signál pouze ukazuje na to, že zdaleka není cílem jenom rekonstrukce vlády, protože nahrazení Roberta Fica jeho ministrem nebo bývalým ministrem Petrem Pellegrini je pouze kosmetická úprava Ficovy vlády. Robert Fico dál bude řídit, dál bude rozhodovat, ale tentokrát už ze zákulisí. A to rozhodně architektům tohoto slovenského státního převratu nestačí. Oni sice by byli třeba připraveni nějakým způsobem zkousnout to, že místo Roberta Fica tam bude zrovna Peter Pellegrini, který je pro mnoho lidí přijatelnější. To je asi, myslím si, zcela zjevné, ale to, čemu bylo nakročeno, tak to nesplňuje představy slovenského Majdanu. Slovenský Majdan chce nové volby a chce do čela premiéra, do čela vlády, do čela země dosadit lidi, kteří dneska se formují okolo hnutí Olano, okolo pana Sulíka, okolo všech tady těch dalších slovenských politiků, které já bych přirovnal ke slovenským variacím na téma české TOP 09 a hnutí STAN. Mm-hmm. Takhle jednoduše se to dá přirovnat. No a co by to znamenalo pro Slovensko? Naprosto tragédii, apokalypsu, zkázu, nasunutí do náruče těm nejtvrdším americkým neokonům, kteří okamžitě by byli ochotni přistavit na území Slovenska nejenom armádu, svoji vojenskou, civilní, ale dokonce i armádu, řekněme, speciálních poradců, kteří by udělali ze Slovenska banánovou republiku třetího významu, třetího rozměru, protože dobře všichni vidíme, co udělali Američané z Kosova, jakým způsobem tam dneska funguje nebo nefunguje sociální systém. Z Kosova se stala oficiální distribuční republika v Evropě, která distribuuje do celé Evropy na černý trh metamfetamin. A nikdo proti tomu nemůže nic dělat, dokonce i tady německá BND upozornila a upozorňoval minulý rok vládu Angely Merkelové, že Kosovo se podílí na zaplavování evropského trhu metamfetaminem. A reakce byla jednoduchá: nic s tím nemůžeme dělat, Kosovo je pod ochranou amerických elit. Takže znovu se potvrzuje to, o čem jsem hovořil minule. Cílem amerických elit je rozbití Evropské unie. A použijí k tomu všechny metody. Mimochodem, chemická likvidace Evropy, rozvrácení, řekněme, jednotlivých národů pomocí drog, to je pátá priorita. Chemicko-biologická. Takže to je normální, to je všechno ruku v ruce. My se k tomu dneska ještě dostaneme v souvislosti s kauzou Skripal. Ta opět ukazuje na to, že onen systém mocenského ukotvení dvou atlantických pilířů, dvou Atlantů, jeden pilíř Rothschild, druhý pilíř Rockefeller, se snaží dokonce i na posledních pár hodin před ruskými prezidentskými volbami se snaží poškodit Vladimira Putina. Ono, to je naprostý nesmysl. Nicméně tohle to je spíš mířené na něco jiného. Je to namířené na kotvu, nebo řekněme na vytrhnutí kotvy, která je vlastně jakoby zaseknutá mezi Berlínem a mezi Moskvou. Znamená snaha přitáhnout tyhle ty dvě země k sobě a na to, aby tomu bylo zabráněno, je vytvořit nějaký odpor, nějakou záminku. No a vidíte, co se stalo před dvěma týdny, kdy Ukrajina
která se dostala do plynové krize kvůli samozřejmě platební neschopnosti. To, oni to zakrývají různými výmysly o tom, že mají peníze, nemají peníze. Ne. Zkrátka bylo dohodnuto, že ruská ropa bude proudit přes Baltické moře do Německa, z Německa potom zpátky ze západu na východ přes Českou republiku a Slovensko zpátky na Ukrajinu. No a kdo tím byl vyšplouchnutý nejvíc? No, americké elity, které chtěly Ukrajině dodávat břidlicový plyn, vytěžený plyn, byly vyšplouchnuti. Co to znamená? No, znamená to zaprvé, že Petro Porošenko jako kůň amerických neokonů ztrácí vliv v kyjevské vládě, v té chuntě, která tam vládne úplně. To se jim Američanům úplně rozpadá mezi rukama. Takže co oni teď mohli vymyslet? Oni byli vyšplouchnuti na Ukrajině, takže co teď? No, je třeba něco zase vymyslet. To znamená udělat zase z Ruska toho zlého, se kterým se nemluví. No, jak je to možné udělat? No, je to možné udělat tak, že se udělá z Vladimira Putina gangster. Gangster, který prostě pošle nějakého údajně agenta s nějakým nervovým plynem, zabít nějakého bývalého ruského agenta, který mezi tím přeběhl k Britům a hrál Dublera, dvojitého agenta. Takže co to všechno znamená? No, v této chvíli a v tomto okamžiku už se jedná jenom o to, že my, když se díváme, co se děje na Slovensku, tak je to snaha přivést onu zemi do náruče amerických elit. No a to je možné jedině tak, že se změní slovenská zahraniční politika. A to ustanovuje vláda Slovenské republiky. No ale když bude kontrolovat pořád vládu Robert Fico, i když jenom z zákulisí, což bude pro něho dokonce daleko lepší, mimochodem, no tak se nezmění nic. Američané nedosáhnou svých cílů na Slovensku. Takže co jim zbývá? No, dál a dál tlačit slovenskou ulici, aby si vydupala a vyřvala předčasné volby. No, ale tady je to zajímavé. Slovenský premiér, prezident Andrej Kiska přijal demisi Roberta Fica a dezignoval Petra Pellegriniho sestavením vlády. Zkrátka, on na tuto hru přistoupil. Co to znamená? On mohl odmítnout toto řešení, on mohl říct, že ji nepřijímá, a tím by vytvořil konflikt, a to by byl konflikt takového charakteru, že slovenská ulice, slovenský Majdan by dále měl důvod demonstrovat proti Robertu Ficovi. Jo, to znamená, bylo by to o krok blíž k těm předčasným volbám. To bylo žádoucí, ale Andrej Kiska to neudělal. Andrej Kiska se rozhodl stabilizovat situaci. Proč? No, je to kvůli tomu, že Andrej Kiska nevěří, že Američané mají tolik sil, aby dokázali tento proces dotáhnout do konce. To je důležité. On najednou tam hodil, jak se říká lidově, hodil tam zpátečku. Proč? Z jakého důvodu? No, to má zase hraniční přesah. Velmi zásadní, velmi důvodný. Přibližování Moskvy a Berlína je zase o krok blíž. Protože k čemu došlo tento týden? No, byla ustanovena vláda a Angela Merkel byla jmenována kancléřkou. To znamená, změnily se karty. Nebo ne takto, karty se nezměnily, ale figury na šachovnici se pohnuly jiným směrem, než ještě stály minulý týden. Německo posílilo. Vláda Merkelové je ustanovena a teď to začne. Teď začne prosazování onoho mostu. Berlín-Moskva. A Andrej Kiska ví, že Američané nemají tu moc, tu pozici vybudovanou, aby mohli v téhleté chvíli do toho takzvaně vhodit vidle. No a k čemu se proto Američané rozhodli, že udělají? No, připraví obrovský komplot a hodí na hlavu prezidenta Putina obvinění z chemického útoku v Británii. No a podívejte se, ono už to nefunguje. Lidi už tomu nevěří. Protože už je to příliš okaté, je to průhledné a i v britských médiích dokonce i zazněl i komentář v Guardianu.
proč by pro boha ruský prezident 4 dny před vlastními volbami rozpoutal kauzu otrávení nějakého ruského agenta v Londýně. Proč by to pro boha dělal? Není přece blázen. Takže už ani britští žurnalisté tomu nevěří. Zkrátka ten příběh je už takovým způsobem nastavený, že Američané už takzvaně melou a klepou z posledního, co se týče americké moci v Evropě. Je to vidět úplně všude. Úplně. A zatímco Vladimír Putin válcuje doslova celou evropskou politiku, americký prezident zdaleka se vůbec ani mezi evropskými, v evropských průzkumech se ani nepřibližuje popularitě a oblibě Vladimira Putina. Tak ono to ukazuje, že ten most, který se vytváří a který bude teď od těchto chvil budován mezi, můžeme říct, Evropskou unii, ale především jmenovitě mezi Berlínem a mezi Moskvou, bude představovat takové riziko, že já se obávám, že když uvidí Američané, že se Skripalem to nevyšlo, že to je takové zvláštní a nikdo tomu nevěří, že oni přistoupí k něčemu daleko hrozivějšímu. Daleko k větší tragédii, kterou si ani nedokážeme představit. Budou se snažit hodit na Rusko například nějaký teroristický útok nebo nějakou tragédii, někde něco bouchne a zemře spousta evropských občanů a bude to a povede to k ruské tajné službě, nebo povede to k Vladimíru Putinovi, protože ono se ukazuje, že to, nebo ta kauza, která už proběhla s letem Malaysia Airlines MH17, tenkrát nad Ukrajinou, to byla práce amerických elit na Ukrajině. Samozřejmě to ví všichni, že bylo sestřelené Ukrajinou tak, aby to mohlo být hozené na Rusko, na hranicích, kdy to je sporné, aby z toho byli obviněni povstalci. Rovná se z toho je implikováno, aby z toho bylo obviněno Rusko. Jenom si všimněte, Američané dokonce ani neumožnili Rusům podívat se na vyšetřování pádu toho letadla, aby nedej bože tam Rusové něco neobjevili, něco nastrčeného, že ne. Dokonce Victoria Nuland tenkrát přiletěla do Amsterdamu a vyhrožovala holandské vládě, že v tom vyšetřování, když budou Rusové, tak Američané se toho nebudou účastnit. Což je nesmysl, protože Američané u toho být musí, protože to letadlo byl Boeing a americký výrobce u toho vyšetřování být musel. Ale oni to tenkrát chtěli hodit na Rusy. Ne na povstalce, ale přímo na ruskou raketovou baterii, kterou tam Rusko přivezlo na východní Ukrajinu a z ní údajně se střelilo to letadlo a potom zase tu baterii odvezli. Takhle to bylo prezentováno tehdy a ono to, víte, že kauza MH17 najednou utichla, už minimálně 2 roky se o ní nemluví, nebo roka půl, to jste se možná všimli. No a proč? No protože ono to nefunguje. Ono to Rusko nějak nepoškodilo, nepodařilo se Rusko z ničeho dosvědčit a usvědčit, protože žádné důkazy nikde nebyly, všechno to bylo jenom zmanipulované proti Rusku, takže všechno to utichlo. No, takže teď, co zkouší nového? Co je nového? No, v této chvíli zase zkouší s bojovým plynem. Novičok, chápete, mimochodem, Novičok, co teda my máme informace, tak byl vyráběn v dobách Sovětského svazu celkem ve 4 laboratořích, 2 z nich byly na Ukrajině. Kde je dáno, jedna z nich v Oděse? Kde je dáno? No jasně. Kde je dáno? Protože, chápete, Valery Pěkin říká o Američanech, je to debíly. O Britech to můžeme začít říkat už taky. Je to debíly. Z jakého důvodu? Ano, novičok byla látka, která byla vyráběná v Sovětském svazu, jenže tito Britové, tito debíly si neuvědomí, že Sovětský svaz nerovná se Rusko. Že Sovětský svaz, to byla dříve i Ukrajina, kde byly 2 laboratoře na výrobu novičoku. Takže kde je psáno, že tato zinscenovaná kauza nepochází z Ukrajiny, od ukrajinské tajné služby, která poskytla Britům chemickou látku novičok z dob ještě Sovětského svazu ze zásob, které má Ukrajina, aby to mohli takzvaně hodit na to zlé Rusko. Chápete? Takže
Víte, dneska ono je to klasické, vidíte to u Američanů, vidíte to u Britů, vzdělání u nich na katastrofální úrovni, zeměpis, geografie, to vůbec to ani se neskoušejte nikdy ptát Američanů, co a jak. A když řeknete Sovětský svaz, Soviet Union, nebo Russia, tak pro ně je to všechno stejný. A to přitom není pravda. Takže co bylo vyráběno v Sovětském svazu? No, Sovětský svaz, to je dnešní spojenec Spojených států, to je Estonsko, to je Litva, to je Lotyšsko, to je Gruzie, to je Ukrajina, to je Kazachstán. Takže to jsou všechno země, které mají nějaké vztahy dneska se Spojenými státy a nikdo o nich nemluví jako, hele, to je Rusko. Ne. Ale ano, to byl Sovětský svaz. A i Ukrajina byla součástí Sovětského svazu. A i tam se ve dvou laboratořích vyráběly chemické bojové látky. Takže je to samozřejmě zinscenované. Já myslím, že ani ruský prezident není takový v uvozovkách debil, aby 4 dny před, nebo no, 5 dní před vlastními volbami, aby dal příkaz někde k použití nějaké chemické nebezpečné látky, která prokazatelně bude zjištěná, a aby tím vyslal nějaký vzkaz a aby tím zase na Rusko přivolal zase nějaké další sankce. Ono, to je tak neuvěřitelné, jak ty Britové, zkrátka, víte, anglosaský genom začíná být zdegenerovaný velmi výrazným způsobem. Ono to má hodně společného s eugenikou. A když se podíváte, co probíhá ve Velké Británii, islamizace, arabizace, muslimizace jejich národa. Mimochodem, oni byli schopní v Londýně si za starostu zvolit muslima. Britové, ti, kteří ještě před 200 lety vládli celému světu, britské impérium, nad kterým takzvaně nezapadalo slunce, vládlo celému světu, tak dneska je z něho halal, jakási halal pokusná laboratoř, kde nejsou schopní si zvolit ani Brita, aby šéfoval Londýnu, protože starostu tam mají Pákistánce. No, chápete? A to je zánik národa. To bychom se zase vrátili do první hodiny, o čem jsem hovořil, o prvním kruhu. Protože ten zánik národa a ty elity, které vládnou, jako Theresa Mayová, chápete, to jsou lidé, kteří jsou jenom v pozici o něch manažerů, který má dokončit tu likvidaci toho podniku, toho závodu, který je před krachem. To je ten likvidátor v pozici likvidátora, který už nemůže nějak rozhodovat o nějakém vzrůstu nebo růstu něčeho, národa nebo něčeho dalšího. Ne, ten už může pouze provádět likvidační procesy, které už ani nezáleží vůbec ani na pověsti Británie. Jestli Británie bude dobrým partnerem, jestli Británie bude braná jako nějaký dobrý partner. Ne, vůbec ne. Na tom už vůbec nezáleží. Protože proč? Británie vystoupila z Evropské unie, to znamená pro euroazijské globalisty už není důležitá. Připojila se k atlantickému křídlu, to je jasné, propojení obou domů Rockefeller a Rothschild. Nicméně tohle to nemůžeme dávat do jedné linky, do jedné pozice, protože ten vztah, jaký mají Rockefeller a Rothschild vůči americké moci Pax Americana, je úplně diametrálně nesouvisející s tím, jaký postoj oba dva domy mají vůči financování projektu uvnitř euroazijského globalizačního křídla. Aby si někdo nemyslel, že systém Nylon, New York, Londýn, toto mocenské chazarské finanční centrum, nebo tento most, že ovládá jenom systém Pax Americana. Vůbec ne. Ten ovládá i velké globalizační projekty v rámci eurazijského křídla globalistů. To je všechno ten systém nazvaného toho nejvyššího chazariátu, to znamená těch nejvyšších procesů řízení. Oni ovládají nejenom procesy na straně západní Atlanty, ale i na straně východní Atlanty, na obou březích. No a to potom, když potřebují takzvaně okamžitě a rychle hasit problémy, které najednou začaly vypukávat jako lesní požáry v Evropě, to znamená najednou se zjišťuje,
že Angela Merkel bude vládnout dál, že bude zase posilovat vztahy s Ruskem, že Vladimír Putin zase vyhraje volby, že Evropa je teď v takovém zvláštním rozpoložení a nastavení, že je tam takový jako nedůvěra, posilování alternativních stran, které plivají a jdou po krku americkým elitám a odhalují všechny ty George Sereše a ten vliv amerických, řekněme, válečníků, nasunování zbraní, lidem se to nelíbí, takže dochází k odhalování procesu a to se prostě Američanům a americkým elitám nelíbí. Proto oni potřebují zase nějaký zástupný symbol, aby honem rychle ty evropské ovečky zahnali do toho svého amerického chomoutu pod ochranu amerických křídel amerického jestřába, kterého mají ve znaku Američané. Toho bělohlavého orla pod jeho křídla. No a jak se to udělá? No musíte ovečky vystrašit. A jak vystrašíte? No obviníte Vladimira Putina, že použil nebezpečnou, strašlivou, hroznou bojovou chemickou látku a použil ji v Londýně, v Británii. Chápete? A ostatní země se leknou. Ježišmarja, zlý Vladimír Putin, honem, honem, rychle utíkáme k Američanům. Jenže ono to nefunguje. No, novinářů na západě si uvědomuje, že pokud tedy je pravda, zase v uvozovkách, že jsou Rusové tak geniální, že rozhodli americké volby, proč by udělali takovou chujovinu a pár dní před volbami ruského prezidenta, proč by někam šli někoho, nebo proč by prezident Putin nařizoval někoho zabít nějakou chemickou látkou. Navíc v Londýně. Takže tomu příběhu už nikdo nevěří. Kromě tedy těch, řekněme, prestitutů, kteří jsou za to placeni, aby šířili takovéhle hoaxy a aby to protlačovali do médií. Ale já si myslím, že je naprosto zjevné, že to, k čemu došlo tento týden, to znamená Angela Merkel je vítězkou voleb, konečně bude zase znova premiérkou, kancléřkou, ale v roli jakoby premiéra, tak bude zkrátka prosazovat projekt Nové Evropy. No a Nová Evropa, co to je Nová Evropa? No to je to, co prosadil Robert Fico a tam, kam chce dostat Slovensko. Robert Fico proto se dohodl s Berlínem, že na Slovensko nebudou minulý prosinec, minulý december, abych i pro slovenské posluchače, proto nebyla podána žaloba proti Slovensku ze strany Evropské komise za nepřijímání migrantů. Proto ta žaloba přišla jenom na Polsko, na Česko a na Maďarsko z toho důvodu. No a když teď Angela Merkel je znovu kancléřkou, znovu posílila. To znamená, ten svazek, který vytvořil Robert Fico před několika měsíci, je znovu posílen. A co se stalo? Andrej Kiska zjistil, že aha, tady pozor, pozor. To znamená, to časové okno na svržení vlády Roberta Fica se uzavřelo tím v okamžiku, když byla Angela Merkel znovu zvolena kancléřkou. Tamto okno k provedení a dokončení státního převratu se uzavřelo. Proto Andrej Kiska okamžitě po jejím zvolení hodil zpátečku a přijal demisi Roberta Fica a tím chce uklidnit situaci. Slovenská ulice to ještě zatím nepochopila, čemu došlo na téhle úrovni. Oni to pochopí velmi brzy v následujících dnech, týdnech to pochopí. Pochopí to i slovenský mainstream, i když tomu to bude trvat hodně dlouho. Nicméně vidíte, ty procesy proběhly úplně někde jinde, nemají se Slovenskem nic společného, ale proběhly a vidíte už v reakci slovenského prezidenta, že už to funguje. Takže já bych to takhle jenom rychle analyticky uzavřel a předal bych ti slovo, Vítku, abych nemluvil pořád jenom já a pustíme se na další téma. Jasně, VK, já bych jenom zareagoval právě na Velkou Británii, protože to je přesně téma, o kterém bychom se měli které bychom měli okomentovat v rámci tedy Sergeje Skripala, protože když si zmapujeme trošku historii několik let nazpátek, nebo několik desítek let nazpátek, tak bývalý agent KGB a později FSB, tedy Alexandr Litvinenko, to je velmi známý případ v roce 2006, jak se sešel, tady legenda praví, že se sešel na čaj se dvěma bývalými ruskými agenty tehdy, Dmitrijem Kovtunem a Andrejem Lugovovem, nebo Lugovojem, tak asi se jmenoval, snad se dobře pamatuju, Lugovoj, Andrej Lugovoj.
A ten Alexandr Litviněnko za 3 týdny poté zemřel a v jeho moči byla nalezená vysoká radiace způsobená poloniem 210, to je krajně toxická látka, nebo v roce 1957 důstojník KGB Nikolaj Chochlov se zotavil po otravě táliem. A taky si vzpomeneme na tu aféru s bulharským deštníkem. Já nevím, jestli na to vzpomínáš, ten bulharský disident Georgi Markov, tuším se jmenoval, byl na nějaké autobusové zastávce v Londýně, načež ho nějaký kolem jdoucí píchl deštníkem, svým deštníkem, a ten Georgi Markov, ten bulharský disident, zemřel na otravu ricínem, což je látka ještě jedovatější v podstatě než kyanid. Jo. Nebo v únoru 2017, v lednu nebo v únoru minulý rok 2017 byl hospitalizován Vladimír Karamurza mladší, který v Rusku koordinuje práce hnutí Otevřené Rusko, Michala Chodorkovského, to jsou říkal siští gauneři. A před 2 lety v roce 2015 nebo 3 lety Vladimír Karamurza mladší prodělal akutní selhání ledvin, kdy následné testy ukázaly, že měl v krvi vysoký obsah těžkých kovů. Ale když si vezmeme ty nervové plyny, tak existují buď sarin nebo látka VX, takzvaná VX, ale nejedná se o látky plyne v tom normálním stavu. Že jo? Za běžného stavu jsou to kapaliny, ale ty výpary jsou potom jedovaté a nejtoxičtější látkou z těch nervově paralytických skupin je ta látka VX, kterou byl mimochodem pravděpodobně otráven bratr Kim Jong-una v tom Libanonu, myslím, na letišti, že jo? Jak byla ta zpráva před několika měsíci. Ale tyhle nervově paralytické látky jsou podrobně monitorovány, jejich množství, jejich použití, všechno je evidováno, počet pracovišť, laboratoř je omezený, přesně jak jsi o tom mluvil, ale měli bychom zmínit, že je možné ty látky vyrobit. Nemusí je od nikud získat nebo zcizit z nějaké laboratoře, když třeba ta japonská sekta Om Shin Rikyo zaútočila v tom tokijském metru v roce 1995, tak potom vyšetřovatelé zjistili, že si ten sarin vyrobili v podstatě sami příslušníci té sekty, jo, když mají na to určité kapacity a jsou patřičně vzděláni v rámci chemického rozboru a sloučení a tak dále, tak si to můžou vyrobit sami. To znamená, že je možné, fakticky můžeme spekulovat nad tím, a je to docela pravděpodobné, že tady prostě tajné služby, ať britská kontrarozvědka MI5 a něco podobného, nebo vojenské složky v podstatě navodili nebo vytvořili podnět nebo domněnky, že se jednalo o nějakou ruskou zpravodajskou službu nebo ruské agenty, kteří usmrtili Sergeje Skripala. V podstatě to mohlo být zinscenováno buď americkými nebo britskými ve spolupráci tedy s americkými britskými tajnými službami. Já bych chtěl především říct, že tohle to nejde vůbec slučovat nějak do nějakého jednoho kombinátu nebo do jednoho vzorce, jednoho patternu, to v žádném případě. To, k čemu dochází, nebo k docházelo v dobách Sovětského svazu, tak to byla studená válka, která v každé minutě, v každé sekundě hrozila přejít ve žhavou, prudkou termonukleární výměnu. Tam se dělaly likvidace agentů jako na běžícím pásu a každý ten atentát měl vyslat nějaký signál jako varování dalším agentům, že když zradí, tak dopadnou velmi špatně. Jo, proto se používaly různé chemické látky a tady to hlavně, aby ti agenti umírali delší dobu, aby to bylo zaregistrované, že to není nějaká náhoda, že zrovna snědli nějaký zkažený, schnilý rohlík a jo, že to je evidentní, aby tím byl vyslaný signál. Nicméně tohleto, co probíhá momentálně v posledních kauzách, ať už je to Litviněnko, nebo právě ty v kauze Sergeje Skripala, tak to jsou akce, které jsou natolik průhledné, že mají jenom jeden cíl, poškodit Vladimíra Putina. A co je důležité? V dnešní době, pokud by Rusko chtělo třeba nějakým způsobem někde, já nevím, odstranit nějakého agenta a nepřivolat na sebe bouři a hromobití prostě nějakých sankcí, no tak Rusko snad má ty kapacity, aby si pořídilo jednu střelnou zbraň s tlumičem a toho člověka zastřelili někde, ne? Proč by pro Boha ohrožovali veřejnost a stříkali v podobě aerosolu? Ten novičok je kapalina, takže když chcete do vzduchu, aby se toho někdo nadýchal, tak ho rozstříkáte jako aerosol. Jo?
do vzduchu, kapečky prostě té tekutiny jako aerosol. Takže proč, z jakého důvodu, chápete? To nedává smysl a je nám naprosto jasné, že tady prostě se sleduje jeden jediný efekt a to je poškození Vladimira Putina před víkendovými volbami v Rusku. To je naprosto evidentní, je to logické, ale jenom mě překvapuje taková ta naivita Velké Británie, která opravdu, víte, ono to třeba může fungovat na Brity, protože to taky nejsou žádní velký inteligenti. Když se podíváte na situaci v britském školství, to by bylo na jinou diskuzi. Multikulty a inkluze a snižování latěk a odsunování a takzvaná eliminace nedobrých výsledků. To je taky nový trend zase v britském školství. Když někdo propadne, tak automaticky dostane jakoby postup, dostane postupovku, ale musí v následujícím roce si to opravit. Jo. To je snižování latěk, takhle teď funguje britské školství, ale to by bylo na jinou diskuzi. Nicméně, Britové v dnešní době jsou schopni jakoby spolknout všechno, protože ta propaganda, která třeba teče a vytéká z BBC, to znamená pro multikulty ethos, a vidíte to všude, tak zkrátka vede k tomu, že lidé, jenom ti, kteří zkrátka jsou zvyklí přijímat informace, tak všechno to, co řekne vláda, tak je vlastně pravda. To znamená, ozve se to na BBC, nebo oni to vyhlásí na BBC a najednou je to pravda, ale takových lidí už je čím dál tím méně. I Britové si uvědomují, že to, co slyší na BBC, kdysi slavné televizi, už dávno nemá tu kvalitu nezávislosti, jako mělo kdysi. Takže pro mě kauza Skripal je jenom další epizodou toho, jakým způsobem se snaží americké elity skrze svého oslíčka, to znamená, jo, Velká Británie, poslušný sluha amerických zájmů, tak se snaží vlastně využít Británii k tomu, aby zase vyslala do světa nějakou fantastickou zprávu o tom, jaký je Vladimír Putin zlý, jak je zákeřný, že zase někde vytáhnul nějakou chemickou látku z dob Sovětského svazu a že ji nechal přepravit do Velké Británie a tam ji někde agent Vladimíra Putina rozstříkal někde do vzduchu a Sergej Skripal a jeho dcera se toho nadýchali a tohleto a tím ohrozili nějakou služebnou, která tam jim pomáhala v baráku a nějakou kuchařku a další lidi. Jo, prostě takovýhle komplot, takovýhle bláboli a navíc několik dnů před volbami v Ruské federaci. Takže tohleto, tomuto, když někdo věří, tak já říkám, no tak jenom takovou lítost můžete s tím člověkem zkrátka jenom mu vyjádřit takový jako soucit, že ten člověk zkrátka neví, o co vlastně vůbec běží. Tady nikdy v posledních několika letech nešlo o nic jiného, než o izolaci Ruska od Evropské unie. O to se snaží americké elity od Majdanu, od prosince 2013 se snaží o izolaci a rozseknutí onoho mostu, který je budován mezi Berlínem a Moskvou. Protože si vzpomeňte, jaké tam byly skvělé, nádherné a úplně ideální vztahy mezi Angelou Merkel a Vladimírem Putinem před rokem 2013. To byla ta největší hrozba pro americké elity. Protože už tam to hrozilo tím, že vznikne tak pevný svazek mezi Berlínem a Moskvou, který už nepůjde rozseknout. Proto Majdan přišel v nejvyšší chvíli, v nejvyšší čas pro americké elity, aby vrazili klín mezi Moskvou a Berlín. A ono to dlouho takhle realizovat nepůjde. Protože už dnes se ukazují trhliny, sankce proti Rusku nefungují, ruská ekonomika prudce roste, nikdo si to nedokáže vysvětlit, já si to dokážu vysvětlit, protože něco vím o tom, jak funguje centrálně řízená ekonomika, izolovaná ekonomika, to by bylo na jinou diskuzi, to je blahodárný příliv signálu a impulzu do národních ekonomik, do zaměstnanosti, když máte ekonomiku v izolaci, protože všechno si musíte vyrobit sami, zvyšuje se zaměstnanost, klesá nezaměstnanost. Takže to mě to vůbec nepřekvapuje. Západní ekonomii, kteří pracují jako bankéři na různých burzách v rámci chazariátu, oni to pochopit nemůžou, protože oni nikdy ekonomiku, reálnou ekonomiku nedělali a dělat nebudou. To je pouze ekonomika dluhu, spekulace a tak dále a to nemá s normální ekonomikou naprosto nic společného. Takže oni to nedokážou pochopit.
proč Rusku naopak prospívají tyto sankce. Protože Rusko může následně na ty sankce reagovat svými protisankcemi a tím ochraňuje svůj trh před nežádaným importem. Ale stejně Rusko disponuje něčím, co nemá nikdo jiný, a to jsou obrovské nedozírné surovinové zdroje, které leží pod povrchem Ruské federace. A to samo o sobě stačí k tomu, že Vladimíru Putinovi stačí čekat, až ty zdroje dojdou v západní civilizaci, až dojdou v Evropě, až dojdou v Severní Americe, až dojdou zdroje v jiných částech světa. Rusko může jenom čekat, protože Rusko je to balšája země a oni můžou čekat tak dlouho, jak budou chtít. A Vladimír Putin může vládnout ještě dalších 30, 40, možná 50 let. Ty možnosti tam jsou a prezidenti se budou měnit v dalších zemích, Vladimír Putin bude zůstávat a bude vyčkávat na svoji pozici. Takže přístup Ruska je naprosto logický, já se tomu vůbec nedivím, nicméně Německo a Berlín, pokud bude chtít se emancipovat po druhé světové válce, v nějaké chvíli bude muset přetrhnout pupeční šňůru mezi Berlínem a Washingtonem. V nějaké chvíli. Zatím k tomu nikde nebyla odvaha, pouze je to takové natahování té šňůry a zkoušení ze strany Berlína, jak moc ta pupeční šňůra je flexibilní, jak moc je gumová, jak moc ji lze beztrestně natahovat směrem od Washingtonu. Takže uvidíme, v jaké chvíli dojde ke změně minimálně ve vztahu ke Spojeným státům, protože ty obrovské sankce, které američtí neokoni uvalili na koncern Volkswagen za takzvanou kauzu Dieselgate, to byl jenom takový šťouchnutí strany amerických elit a trest za to, že Německo se příliš přiklaňuje k Rusku. Takové štuchnutí. A samozřejmě, že Německo to bolelo, ale otázka je, jak dlouho takovéhle šťouchance budou na stále ambicioznější Berlín a ambicioznější německé elity, jak dlouho budou fungovat. Takže já bych to tímto jenom takové zhodnocení uzavřel a předal bych ti slovo, Vítku. Dobře, VK, tak máme tady poslední téma, které bychom probrali ve zbývajících minutách dnešní hodiny v rámci druhé třetiny našeho vysílání, a to je informace, že včera ve čtvrtek 14. března 2018 oznámil americký prezident Donald Trump na jeho twitterovém účtu, že odvolal ministra zahraničí Spojených států amerických Rexe Tillersona. Stalo se tak krátce poté, co se Tillerson vrátil z cest po Africe. Na jeho místo se má přesunout dosavadní šéf ústřední zpravodajské služby CIA Mike Pompeo. Dříve byl šéfem CIA John Brennan, že jo? Potom Mike Pompeo. A po Mikeu Pompeovi nastoupí do čela CIA poprvé v její historii žena, zkušená zpravodajská důstojnice Gina Haspelová. O tom, že by měl Rex Tillerson svůj úřad opustit, se spekulovalo v amerických médiích dost dlouho předtím. Oba, jak Donald Trump, tak Rex Tillerson, měli jiný názor, co se týče smlouvy s Íránem například, nebo ohledně jednání se Severní Koreou. Byly tyhle rozpory, VK, myslíš, tak stěžejní, které spolu vedly ti dva, že nakonec vyústily ve Tillersonovo odvolání? No, ono je to takto. To, k čemu došlo, nebo odvolání Rexe Tillersona, je jakýsi důsledek určitého rozchodu představ, které vyplývají z toho, jakým způsobem si mohou Američané udržet svoji pozici na, nebo v jihovýchodní Asii. Určitě jste si všimli, že ještě před konáním olympiády došlo ke zblížení mezi Pyongyangem a Soulem, mezi Severní a Jižní Koreou, a po skončení olympiády došlo k naprostému šoku, protože Kim Jong-un oznámil, že je ochotný setkat se s prezidentem nebo s vedením Jižní Koreje na vrcholné schůzce. No, to je šok, protože Spojené státy tohleto nikdy nechtěli připustit, protože oni stále opakovali, neustále, ale opakovali zejména ústy Rexe Tillersona, že s Pyongyangem se nemluví, dokud neodzbrojí a nezničí svůj jaderný zbrojní program. No a Seoul to porušil. Seoul je ochotný jednat s Kim Jong-unem
bez jakýchkoliv podmínek. Takže co z toho vyplynulo? No, že pokud americká zahraniční politika na toto nebude nějakým způsobem reagovat, tak přijde o úplně všechny mocenské páky na Korejském poloostrově. Úplně o veškerý vliv. A Soul se emancipuje a odtrhne se od americké zahraniční politiky. Začne si dělat politiku zbližování se Severní Koreou bez asistence amerického ministerstva zahraničí. Takže k čemu došlo? Poradci Donalda Trumpa mu řekli, že situace je taková, že Spojené státy musí převzít iniciativu a musí změnit svoji doktrínu a musí být taktéž ochotny se na nejvyšší úrovni sejít s šéfem Severní Koreje, s Kim Jong-unem. Proto přišlo to překvapivé a naprosto šokující oznámení Bílého domu, že Donald Trump je připraven se setkat s Kim Jong-unem a že ten čas na takové setkání právě nastal. No a to je největší zpráva, nebo minimálně to byla největší zpráva americké zahraniční politiky za posledních možná 50 let. Protože to nikdo nečekal od žádného amerického prezidenta. No ale tohle je v ostrém rozporu s tezemi, které prosazoval Rex Tillerson, protože Rex Tillerson, a to my víme, je především koněm těch, které my nazýváme jako američtí neokoni, kteří jsou napojeni na americký zbrojní nebo zbrojařský takzvaný military complex. Takže vojenské řešení je opět oddáleno, zřejmě je zažehnána, nebo minimálně pro nejbližší měsíce je zažehnána, že nebude žádná válka v jihovýchodní Asii. No a to jsou špatné zprávy. To je neúspěch amerického zbrojního komplexu, takže prosazování jiné politiky, vojenské a military politiky proti Severní Koreje už je ze stolu pryč. To znamená, to, co prosazoval Rex Tillerson, to je ze stolu schozeno, to je staré. Další věc, jiný změn nebo jiné změny a určité jiné nastavení ve vztahu k iránské otázce, tam byly také velké rozpory, velmi značné, mezi Trumpem a Rexem Tillersonem. Ty rozpory jsou hlavně v tom, že Donald Trump považuje Irán, nebo řekněme celý vlastně systém řízení ajatoláhu za systém, který poškozuje americké obchodní zájmy. To je to hlavní. To je to hlavně důležité, protože Irán de facto tím, že prodává ropu za jinou měnu, než je americký dolar, za koš měn prodává Irán svoji ropu, tak tím poškozuje americké obchodní zájmy. No a co je Donald Trump? Donald Trump, ten je garantem obchodních zájmů. To zajímají obchodní zájmy. Kdežto Rex Tillerson, to je kůň, anebo byl to zejména kůň amerických neokonů. Oni chtěli likvidaci systému ajatoláha. Takže tohleto znovu ukazuje na to, že probíhají i v Bílém domě procesy, které reflektují oslabující se zahraniční grip nebo uchopení moci, které povoluje americkým elitám na všech frontách. V Evropě, vidíme to teď v této chvíli, jaké zoufalé kroky se provádí, aby Američané někoho k sobě přilákali pod ochranná křídla, ale ta síla a moc oslabuje a ochabuje i v jihovýchodní Asii, kde taková nevýznamná, v uvozovkách pro Američany, z pohledu Američanů, taková nevýznamná, prťavá malá země jako Jižní Korea si dovolí vykašlat se na americké ozbrojené síly, na americké ministerstvo zahraničí a samo se rozhodne vyvolat bilaterální schůzku na nejvyšší úrovni s Kim Jong-unem. Tohle to není pochopitelný prostě pro žádný Američany. Oni toho nechápou strašně moc. Strašně moc, že si tohleto někdo může dovolit. Samozřejmě, že tohleto třeba by v České republice vůbec neprošlo. Že by třeba Česká republika třeba udělala něco proti Američanům, že by bez konzultace s Američany, že by třeba začala vyjednávat něco třeba s ruskou armádou nebo s ruským vedením, vůbec ne. To si může dovolit pouze Miloš Zeman. Proč? To je něco jiného. Miloš Zeman, to je
ten je, to je ochranný, nebo je pod ochranou globalistů. To je něco, o tom jsme hovořili několikrát, to je něco úplně jiného. Pražský hrad, Miloš Zeman, je pod ochranou eurazijských globalistů. Ten, bude to znít divně, ale ten nereprezentuje vůbec českou zahraniční politiku. Vůbec. Ani co by se za nehe zešlo. Ten je úplně pod jinou ochranou. Ale to, že by česká vláda z takové akademie, že by bez vyjednání s Američany se rozhodla dělat na vlastní pěst nějakou politiku proti Američanům nebo bez americké konzultace, to je naprosto nepřístojné, něco neuvěřitelného. Nicméně tato doba není nekonečná, budou přicházet změny, i tohleto se bude měnit, ale v Soulu tato změna už proběhla. Proběhla po olympiádě. No proč? A co je olympiáda? No olympiáda to je nejvyšší vrcholná akce globalistů. To ví každý. Tam se hraje o politice bez zbraní. To je olympiáda. A co se stalo po skončení olympiády? Rusko bylo honem zase přijato do olympijského mezinárodního svazu. Honem rychle po skončení olympiády. To znamená, bylo vyhověno americkým elitám, aby tam byl jako ten trest proti Rusku, protože oni chtějí být za dobře i s Amerikou, ale jakmile olympiáda skončila, tak honem bylo Rusko znovu vráceno do olympijského svazu. Takže k čemu to bylo? Jenom aby Rusko bylo poníženo, aby na olympiádě nemohlo mít vlastní vlajku. No, Rusové to nějak překousnou. Rusové stejně hokejový šampionát vyhráli, stejně si zaspívali národní hymnu, takže nic se vlastně nestalo. Pouze zkrátka bylo učiněno zadost některým zájmům. No a už nikdo nemůže říct ani slova. Olympiáda skončila, Rusové jsou zpátky v olympijském svazu. A ta karavana jede dál a Američané se jenom dívají, že ztrácejí kontrolu i nad takovou zdánlivě nevýznamnou věcí, jako je Mezinárodní olympijský výbor. I tam už ztrácí svůj vliv. Takže my se na to můžeme dívat pouze z toho pohledu, že i ve Spojených státech odvolání Rexe Tillersona následuje proces destrukce americké moci po celém světě. A tento proces destrukce, oslabování americké moci se kopíruje i do americké zahraniční administrativy. To je naprosto logické. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, máme po 9:00, dali bychom si přestávku, 2 písničky a potom bychom se asi pustili do telefonických dotazů. Určitě, VK, já jenom tě doplním, prosím tě, to bych se chtěl ještě zeptat velmi stručně na závěr, na které bych chtěl doplnit, že v Jižní Koreji mají Američané, tuším, 2 základny, co tak si ano. Pamatuju, z Yongsanu v Soulu byla jedna základna přemístěna do Camp Humphreys, což je nějakých 70 kilometrů od Soulu, a potom je další Daegu, cirka 300 kilometrů jihovýchodně od Soulu, tak uvidíme, jestli Američané ještě mají dost síly v tom regionu, aby těm jeho Korejcům ještě dost zatopili v případě, kdyby se chtěli otrhnout nejenom tedy v diplomatické úrovni, ale i na armádní úrovni v rámci tedy nějakých jednání se Severní Koreou, klid zbraní, že jo, a tak dále. Ale co jsem chtěl říct, ty jsi říkal, že by si naši třeba nic takového nedovolili, neuposlechnout třeba nějaké výzvy Američanů. Já si pamatuju, že před 2 roky se tu začal řešit případ během návštěvy v Libanonu, jak byla unesena ta skupina 5 Čechů v červenci 2015, ano, myslím, že ano. To bylo. A oni byli propuštěni po 8 měsících, čili březnu 2016. Šlo například o advokáta Jana Švarce, myslím, který obhajoval ty Libanonce, nebo Libanonce Aliho Fajáda. Ali Fajád, tuším, se jmenoval. A tady si vzpomínáme, že Česko tehdy Aliho Fajáda zadržovaného ve vazbě s podezření ze spolupráce s teroristy, a tehdy o jeho vydání právě žádali Spojené státy, a Česko toho Aliho Fajáda navzdory žádosti Spojených států spěšně letadlem odeslalo do Libanonu. Teď to řeší městský soud, tuším, od 30. ledna. Jo. Takže oni si to dovolili, ne přece, dělat něco. Ano, samozřejmě dovolili, ale pozor, to nebylo iniciované českou vládou, to nebylo iniciované, řekněme, systémy a procesy řízení, které spravují takzvanou zahraniční politiku. To bylo rozhodnuté, jestli si na to dobře vzpomínáš, to bylo rozhodnuté tehdy na příkaz tehdejšího státního zástupce, teď se nemůžu
Jo, ano, máš pravdu, taky nevím jméno, ale máš pravdu, no, jasně, to je fakt. No, na jeho intervenci, tak, intervenci, a teď se nemůžu vzpomenout na jeho jméno, na jeho intervenci, ale jakým způsobem, jestli se vzpomínáš, jakým způsobem, narychlo, zadním vchodem a rychle honem na letiště. Jo, než se to prolákne. Protože tam tenkrát hrozilo, že vlastně justiční stráž dostane příkaz ze zhora k zastavení toho transportu. To bylo divoké tehdy, mimochodem. Aha. Takže co se stalo? No, někdo zapůsobil. Někdo zapůsobil z křídla, řekněme, proti amerických zájmů. Globalisté, lidé napojení na určité zájmy a tak dále, které nejsou úplně, řekněme, v koherenci se zájmy Spojených států, amerických elit. No a tenkrát z toho byla dokonce velká roztržka, že jak si mohla Praha dovolit propustit, jo, tady toho. A Američané z toho tehdy byli perplex, já se na to pamatuju, ale pozor, tohleto je způsobené právě tím, když dojde, když někdo v systému takzvaně podkopne, podtrhne takzvaně kamarády. To znamená, někdo udělá krok, který neměl udělat, který byl třeba k tomu donucen, někdo na někoho měl třeba nějaké kompro info a řekl, když to neprojde, tohle to půjde ven. Jo, a to už se dostáváme do kauzy od poslechu, kauza Beretta a tak dále, a tak dále. Jasně, to znamená, každý z těchto státních, každý ze státních zástupců také má doma tu svoji skříň, a také každému tam něco chrastí. A nemusí to být jenom kostlivci. Mnohé další věci můžou chrastit. Každý má něco někde. Takže ten systém to pouze potvrzuje, řekněme, onen obecný étos, to znamená, že někde je postavení nějaké vlády, která pracuje třeba v souvislosti nebo řekněme plně ve spolupráci se nebo s americkými elitami, ale zároveň nemůže nikde být garantováno, že někdo nebude vydíratelný a že někdo třeba nerozhodne, že tohle to není dobré, aby se stalo a někdo udělá krok proti Američanům. Protože konec konců takových kroků vidíme tady v Německu každou chvíli spoustu. Zrovna právě minulý týden krok proti Američanům, proti americkému břidlicovému plynu. To je nejlepší příklad za všechny. Jakým způsobem sice Američané jako mají vliv tady na Německo, ale jakmile se jenom trošku něco podaří nebo nepodaří, tak hned Německo zkouší Američany potrhnout. A je to jenom o tom, jako jestli k tomu je odvaha, jestli je to nutné, jestli je to potřebné, jestli zrovna v dané chvíli Američané nejsou příliš moc silní. No ale oni se potom stejně pomstili, o tom jsme psali článek, došlo k útoku na ekonomického ředitele RWE, plynárenského koncernu, někdo si objednal jeho útok, nebo útok na něj kyselinou. Je to článek na Aeronetu z minulého týdne, můžete si ho přečíst. Takže to byla odveta Američanů za to, že Německo se k tomu jakoby odhodlalo k podrazu na americké plynárenské koncerny, které už si chtěli chystat břidlicový plyn a dovážet to na Ukrajinu. Nicméně tohleto neplatí jenom tady o Německu, to platí o všech zemích, že v nějaké chvíli, v nějaké situaci nemají Američané ten vliv, aby tomu dokázali zastavit, aby dokázali zablokovat nějaký proces. No a v Soulu tam je situace úplně explicitní, protože Soul už ví, že mu jde o život. Severní Korea má jaderné zbraně a tam už to není ono filozofické povídání o říkání, tam už zkrátka je to v situaci, že Jižní Korea musí začít jednat. Na snížení napětí musí začít jednat s Pyongyangem už bez toho, aby poslouchali Američany, kteří vlastně de facto Jižní Koreou ženou do vojenské konfrontace se Severní Koreou. Minimálně pod vládou minulého ministra zahraničí. Takže takhle bychom to uzavřeli a dali bychom si přestávku. Určitě, jenom přehodím informaci nakonec, že německý Daimler, jsem si teď vlastně vzpomněl, že německý Daimler se rozhodl, že bude chtít investovat v Rusku. Od roku 2019, příští rok, by se měl v blízkosti Moskvy objevit nějaký průmyslový park nový, Esipovo,
a nový závod, který bude vyrábět vozy Mercedes-Benz třídy E a SUVčka nějaký, ano. A Daimler bude investovat nějakých 250 ano. milionů eur v Rusku a vybuduje tam více jak 1000 pracovních míst a tak dále, to znamená, že ty biznisové aktivity bys pan Schröder, že a tak dál, a tak dále, takže to je pan Schröder úplně... zkrátka je tím koněm, protože on je šéfem, generálním šéfem představenstva koncernu Nord Stream Rosneft a oni staví Nord Stream 2, takže on tady vlastně prosazuje de facto německé zájmy v ruském průmyslu, ale však o tom mluvíme už dlouho, že vlastně ten zájem je strategický. Berlín je ekonomicky, nebo Berlín, říkejme Německo, celé Německo, je ekonomicky nejvýkonnější ekonomika na světě. Průmyslová ekonomika, aby byl přesně, aby jsme nemluvili o, řekněme, HDP a tak dále, by byla Čína na prvním místě, ale ekonomicky a průmyslově nejvýkonnější ekonomika. No ale to nemůže fungovat bez jedné věci a to je odbyt. No a kdo může nakupovat drahá auta, luxusní Mercedesy, SUVčka? Američané na kredit, když Američané chudnou, no, jasně. No to asi těžko. A už vůbec ne po poslední krizi v roce 2008. Takže kde? V Číně chudým zaměstnancům, kteří tam pracují za pár dolarů, no tak asi taky ne. Ale kde můžou prodávat? No můžou prodávat Rusům, můžou prodávat oligarchům, můžou prodávat lidem, kteří pracují v ruském těžebním průmyslu, kde jsou obrovské platy, můžou prodávat, já nevím, komukoliv. Rusko je totálně nenasycený trh, tam když přijedete, tam dokážete prodávat úplně všechno, ale má to jeden takový háček a ten háček je, že Rusové chtějí, aby všechno bylo vyráběno v Rusku. Přesně tak. Oni finalizujou, že jo? Tam už to dávno, oni vám tam, opravdu tam vám umožní prostě dělat úplně všechno, to, oni jsou otevřený investicím, ale vždycky je tam ta podmínka, že musí stát prostě fabrika. Jo, musí stát továrna a musí, neexistuje dovoz. Rusko teď se tak brání jakémukoliv dovozu. Oni nechtějí nic dovážet. Ano, oni chtějí, aby se tam prodávalo západní zboží, ale oni chtějí, aby to západní zboží bylo vyráběno v ruských továrnách. To je trošku takový jako anachronický, ale z hlediska, jako řekněme, národních zájmů, je to jediná správná. Jako, to jsou finalisti, oni jsou finalisti. Jenom, jo. To jsou to, protože oni, ať přijde cokoliv, ty továrny tam zůstanou. A chápete, jakmile postavíte továrnu, už ji nemůžete na kolečkách někam odvést. To tam prostě stojí. A čím více západních firem bude v Rusku, tím méně Američané budou moci vrážet klín mezi Evropu a Ruskou federaci. Protože Evropa bude mít více a více ekonomických asetů investovaných do ruského průmyslu, který stojí a leží a je zabudován a zaklíněn do ruské země. A stojí tam ty haly a stojí tam ty provozy. Takže už to nebude tak jednoduché, že vláda přijde a řekne, my uvalujeme sankce na Ruskou republiku, protože nám to řekli američtí partneři, protože my nemáme v Ruské federaci žádné vlastní asety národní. My tam nemáme žádné podniky, my tam nemáme žádné fabriky, naše soukromé firmy tam také nemají nic, takže můžeme uvalit sankce. Jenže ve chvíli, kdy tam budete mít fabriky, kdy tam budete mít výrobní závody, továrny, ve kterých budou české peníze, ve kterých budou české investice českých firm, českých bank, tak už to mění situaci. V té chvíli už jakákoliv sankce proti Ruské federaci bude znamenat proti sankce hrozbu znárodnění vašich asetů v Rusku, strašné věci, které nikdo nechce ani promýšlet, takže tam už tak nebude jednoduché pro Američany, aby ty svoje evropské ovečky dohnali do svého chomoutu pod ochranná křídla amerického jestřába. Tam už to nebude možné. Ve chvíli, kdy Rusko bude obsazeno a bude zahlceno, nebo ne zahlceno, ale bude prostoupeno západními firmami, které tam postaví své továrny na výrobu produkce pro ruský trh, tak to úplně změní situaci. Vladimír Putin je strateg, on ví moc dobře, proč pouštět zahraniční kapitál, ale pouze ve fyzické podobě, v podobě firem, v podobě podniků, nikoli v spekulativní
akciový, asetový kapitál, který je ve vzduchoprázdnu v počítačích, v jedničky nuly bankovního sektoru, ten se vypaří během vteřiny. Ale výrobní fabrika, podniky, závody, výrobní nástroje, linky, ty se nevypaří. Ty tam budou a zůstanou. Takže tak. Ta politika je naprosto geniální. Musíme končit. Ano, ano, je ta písnička a dáme dotaci. Dáme jednu písničku, Martine. Fajn. Jdeme na to. 5 minut, 6 minut. Jdeme na to. Tak. A vítejte tedy ve třetině. Dobrý večer, Vítku. Ahoj, Martine, zdravím všechny. Zdravíme i VK. Slyšíme se výborně. Výborně. Hele, mám tady hned teda SMS-ku, jak jsem našel ten obrázek, tak ještě nám to tady posluchač Milan. Zdravím vás a upřesním vlastnictví tedy pozemku. No super, Sokolov jede. Ano. A nebo spíš katastr nemovitostí okolo gymnázia Sokolov. Kolem dokola mám vlastnická práva na pozemky Karlovarský kraj, správu nemovitostí ve vlastnictví kraje gymnázia má gymnázium Sokolov a krajské vzdělávací centrum, tedy s adresou Husická 2053. Zdraví Milan. Tak, to bylo. Takže z toho vyplývá, že byli na pozemku školy a bylo to nezákonné. Že byli na pozemku školy. Tak, no. Ano, výborně. Hele, máme telefon. Ne, tak to bylo nějaké rychlé, tak počkáme na telefon, jestli se nám vrátí naspátek. Nebo já mu zkusím zavolat. Tak fajn. Máme tam ještě třeba nějaké psané dotazy? Nebo to bylo jeden jo, hele, dotaz? Psaný děkujeme, dotaz. Děkujeme, samozřejmě panu Milanovi děkujeme, jo. Protože to je podstatná informace. Zdeněk Punert volá, tak zeptáme se. Halo, halo, Zdenku. Zdravím, přeju dobrý večer. Ahoj. Tak, Zdenku, čau. Čekáme na dotaz. Jo, takže už jsem přímo jako ano, už. Aha, takže všem sláva rodu. A chtěl bych se zeptat, já se jmenuji Zdeněk Ponet a my jsme vlastně v těch rokách občanských aktivistů, kde jsme pořádali vlastně ty demonstrace, které byly na Václavském náměstí, média o tom nemluvili, potom pochody k České televizi, ale to je vedlejší. Za tu cestu jsme došli k jedné věci a to je, dokud my občané vlastně nebudeme mít právo na vyhlášení referenda, to znamená, dokud nebude zákon, který vlastně bude odsouhlasen tak, aby občané mohli vyvolat referendum o dané otázce, tak vlastně nemáme v ruce ten klíč k tomu, aby jsme mohli vlastně činit změny. Jestli mi v tomhle tom jakoby rozumíte. To znamená, že vlastně teď se děje, já jsem rád, že vlastně teďko můžu volat do toho VK, jako zdravím vás tam a děláte dobrou tak práci, protože to klíčování, který vlastně vy jste teďko ukázali, tak je vlastně, že tady je zbratřičkovaný každý s každým a vlastně my jsme měli tu možnost se setkat s lidmi, kteří byli občanští aktivisti a ve finále skončili na kandidátkách politický strany, to znamená vlastně jakoby ta kolaborace s tím politickým režimem, který tady vlastně je prošpikovaný penězma a vším možným. A pro lidi, ty vlastně, oni o těch lidech sice vůbec nepřemýšlí, protože je to krásný přijít na to náměstí Václavský a mít tam projevy o tom, jak nás tady budou vlastně utlačovat muslimové a jak nám tady bude šaria, jak se to všechno dává na školy a tak dále. Ale aby jsme my, občané, mohli o něčem rozhodovat, pak musíme mít právo vyvolat referendum. To znamená, my potřebujeme prováděcí vyhlášku k zákonu o referendu, aby občan mohl vyvolat referendum o dané otázce. Takže kdyby se podařilo, teď ještě už to jenom dokončím, kdyby se podařilo prezentace toho, že třeba dám příklad, si lidi teď začnou šetřit a pořizovat vlastně zdroje potravy tak, aby si je měli na měsíc a po prázdninách se všichni
odebrat do klidu, nejít do práce, odejít z práce, jít na úřady práce, zaregistrovat se tam, zkrátka odpojit se od toho režimu a přestat těm politikům dávat tu moc a i ten k tomu státu a chtít jeden jediný požadavek. Otevřít veřejnou diskuzi před médii, před všemi médii. Diskuze nad tvorbou zákona o referendu. My jsme s tím vlastně objížděli celý rok po celé Československé republice. Dobře, jít do toho i Slovensky. Takže děkuji. Dobře, díky. Díky. Tak, VK, co k tomu máš? No tohle to je právě ten uzavřený kruh, kdy vlastně se neustále jako říká, že tady je vejce a tady je slepice. A co bylo dřív? A vejce snese slepice a ze slepice vzejde, teda z vejce, slepice snese vejce a z vejce vzejde slepice. A teď co je dřív a jaká je následnost? To znamená občanská iniciativa vedoucí ke změně společnosti. A já říkám, změna občanské společnosti vedoucí k iniciativám. To vidíme právě, co probíhá v pražských ulicích, co probíhá na českých školách, co probíhá z neziskového sektoru kopírováno do českých mainstreamových médií. To znamená, jsou to jako dvě zrcadla, která postavíte proti sobě a teď které z těch zrcadel odráží realitu, které je zdrojem reality a které to druhé jenom odráží. To znamená odrážení obrazu dvou zrcadel stojících proti sobě. A tohleto pan vystihl úplně přesně a já na to odpovídám, proč se jedná o systém dvou proti sobě stojících zrcadel. Lidé, když uděláte referendum, a teď nechci vůbec abstrahovat od onoho návrhu SPD, který prošel prvním čtením naštěstí v poslanecké sněmovně, myslím tento týden, nebo už minulý, prošel prvním čtením, zaplať pánbu, ale to, já nemám dokonce vůbec ani obavy o to, že by ten zákon nebyl přijat. On bude přijat. Ale já mám obavy z toho, jestli právě tady se nejedná o systém vejce a slepice a slepice a vejce. Protože vy tento zákon přinesete a vhodíte ho mezi lidi, kteří mají takové myšlenkové nastavení, jaké dneska mají, a které umožňuje, aby nezletilí školáci pořádali referenda, pořádali petice a ředitelé jim to povolují. A to přesto, že porušují školský zákon. To znamená, vy přinesete referendum do prostředí, kdy se může reálně stát. Já říkám, zaplať, nebo chraň pánbu, tak to chraň pánbu, aby se to stalo. Ale může se stát, že si alternativa na sebe už je takový bič neuvěřitelného charakteru, že bude plakat. Protože se může stát, že všechny ty pražské a brněnské a další kavárny na základě tohoto referenda vyvolají referendum, které bude mít třeba za úkol omezit třeba práci a činnost alternativy. A ten návrh projde. A proč projde? No protože ho podpoří Česká televize, obrovskou kampaní. Vidíte, máme referendum, pojďte hlasovat, pojďte zakázat ty dezinformační a alternativní weby, pojďte do referenda, máte referendum, chtěli jste referendum, pojďte. No a půjde hlasovat SPD, alternativa půjde hlasovat, ale půjdou hlasovat i miliony lidí, kteří zkrátka budou zpracováni systémem. A to, co dneska neprojde v poslanecké sněmovně, úplně bez problému projde v referendu. Zamyslete se nad tím. Takže opět zrcadlový efekt. Slepice, vejce, vejce, slepice. Nástrojem slepice nemůže být vejce, ze kterého vzešlo. Může potom být nástrojem společnosti referendum, ze kterého vzešla společnost. Tohle to není filozofická otázka hegelovského významu, existenciálního významu vůbec, ne, tady teď neprobíráme Hegla. Dokonce tohle to nemůžeme považovat ani za, řekněme, určitý takový ten kantovský étos vyššího principu mravního, no protože na ten dneska už se vůbec ani nehraje.
dneska se pouze o tom, a to bych chtěl reagovat na tu další poznámku, že člověk odejde z práce, přihlásí se na pracovní úřad a tak dále a tak dále. Dneska lidé nemůžou odejít z práce, protože by okamžitě přišli do exekuce, protože mají hypotéky, mají leasingy, mají úvěry, šli by bydlet pod most. Ne každý má nebo má možnost si koupit baráček s pozemkem a tam si pěstovat, já nevím, obilí a brambory a kolik lidí dneska umí podojit krávu. Já to umím, mimochodem, ale kolik to umí jiných lidí. Chápete? Vůbec nikdo ani neví vůbec, o čem lidé prostě dneska mluví. Jako, já jsem taky vyrůstal jako malý, když ještě na venkově tenkrát také bylo zvířectvo a všechno tady to, a to je neuvěřitelná práce. Neuvěřitelná práce. Fajn. Si nikdo ani nedovede představit, jaké to je, když chcete mít chleba, musíte kvůli chlebu celý rok pracovat, abyste vypěstovali obilí, abyste si z něho mohli ten chleba udělat. To si vůbec nikdo nemá ani představu, jak to funguje. Nějaká feudální společnost a soukromé vlastnictví pozemků a ploch a tak dále a tak dále. Takže to hlavní, co já bych chtěl říct, je, že referendum je důležitý nástroj pro vyspělou společnost. A já opravdu mám určité obavy z toho, co se stane, jestliže nástroj obecného referenda dostanou do ruky lidé, kteří se dneska organizují okolo pražských kaváren, lidé, kteří dneska organizují různé petice a další věci, protože těch lidí je nejenom hodně na to, aby to referendum vyvolali. Těch lidí je dost na to, aby taková referenda vyhrávali na, jako, na běžící, jako na běžícím výrobním pásu. Jedno za druhým. Mm-hmm. Takže tohleto je, tohleto je velká otázka i do budoucna, protože noví lidé budou vyrůstat a vycházet z základních škol, staří budou, ti důchodci, jak jsme o nich mluvili v první hodině, budou umírat. Pro národní teze budou oslabovat, protože staří budou umírat a noví, u nových dětí pro národní teze příliš zrovna v poslední době nevidíme. Tak, máme hovor. Dobrý večer, svobodný vysílač. Dobrý večer, tady Libor z Jizerských hor. Já vás teda většinou poslouchám ze záznamu, si vás nahraju do přehrávače, ale teď bych měl jednu odbornou otázku na pana VK. Jak to je s jaderným pohonem rakety, který nedávno představili Rusové? Jo, takže to je moje otázka taková odborná, mimo politiku. Bych chtěl to slyšet. Jo. To je jako vše, co bych chtěl slyšet od vás. Jo. Děkuju. Pane, zdravíme do Jizerských hor. No, já děkuju. No, já se přiznám, že já jsem nějak tu technologii nebo koncepci neprobíral, nějak jsem se na ní nedíval, ale jako jaderný pohon, mně to tam spíš připadá, že se jedná o pohon tlakovodní, to znamená, je tam nádrž s vodou a radioaktivní prvek ji ohřívá, dochází vzrůstu tlaku a na principu akce a reakce dochází k pohonu tohoto, nebo k prudkému vlastně zahřívání té vody a následkem akce a reakce dochází vlastně k pohonu vlastně celého toho nosného deltaplánu. To má být vlastně v podstatě princip onoho jakéhosi raketového pohonu. Nicméně já tomu zase moc až tak úplně nevěřím, nechápu, proč by tam nemohl být použitý normální klasický motor, který se používá pro pohon ve vesmíru nebo na oběžné dráze na bázi kerosínu a ještě jednoho prvku urychlovače hoření. Takže jako, asi to není vůbec ani důležité, protože ta převratnost té střely spočívá v tom, že ona se trvává na oběžné dráze klidně několik let. A teprve, když je příkaz k útoku, tak dojde vlastně k zažehnutí toho motoru a k manévrování a k sestupu na nižší oběžnou dráhu a ke vstupu do atmosféry a k zásahu daného cíle. V tom jako spočívá ta převratnost. To znamená, jako dneska, když vám obíhají na oběžné dráze satelity komunikační, tak tam budou obíhat i bomby termonukleární.
Jo, a potom například budou nastartovány ty jejich manévrovací motory a se stoupí do atmosféry a zasáhnou někde nějaký objekt. To, v tom já vidím jako ten hlavní jakoby náboj, ty hlavní myšlenky. A vůbec bych do toho nezatahoval nějaké jaderné pohony. To mi spíš připadá jako nějaká marketingová teze, která má něco jakoby zahalit určitým tajemstvím, ale tam bude normální klasický raketový motor. Nechápu, z jakého důvodu by musel být jaderný. Já si dovedu představit třeba použití jaderného motoru určitě na palubách takzvaných generačních lodí, ani ne meziplanetárních, to je krátká vzdálenost, ale na trasách mezi jednotlivými galaktickými systémy, které budou trvat tisíce a tisíce let, takzvané generační lodě. A tam ani nebudou a není důvod, aby tam byly použity jaderné pohony, budou tam použity z největší pravděpodobnosti pohony jontové, jsou daleko efektivnější než jaderná fúze, teda jaderná reakce, daleko více, takže takto bych to uzavřel. Dobře, díky. Hele, hned další telefonát. Tak, dobrý večer, svobodný vysílač, jste ve vysílání. Dobrý večer, tady Slávek z Jižních Čech. Já bych měl takovou víceméně jeden poznatek a pak dotaz na pana VK. Zdravím všechny ve studiu, všechny posluchače a pana VK. Tak, já jsem sledoval ten uplynulý týden, jak se připravovala taková demonstrace typu, jak jste o tom hovořili v první hodině, na jednom zatím nejmenovaném tedy jeho českém městě. Čista jasna se objeví plakát, kde je napsáno Českou televizi nedáme. Tyto plakáty se objeví po městě, objeví se na frekventovaných ulicích, na nárožích domů. Programem tedy, k čemu tento plakát zvolává, je demonstrace za zachování svobody slova a médií. A jsou tam vyfoceni 4 osoby. Je tam tedy pan prezident, je tam pan předseda vlády v demisi, je tam pan Tomio Okamura a pan Vojtěch Filip. Já jsem si dal tu práci s přáteli, že jsme ověřovali, kdo vůbec tuto akci pořádá, protože nikdo na tom plakátu není podepsán. Tak jsme volali na místní městský úřad, kde nám tedy bylo řečeno velmi neochotně a velmi tak nějak napůl, že se jedná o nějakou paní XY a že je to akce fyzické osoby. Takže je to prezentováno jako akce neznámé v podstatě fyzické osoby. No a teď tedy večer jsme se šli podívat na tu demonstraci, která teda probíhala na náměstí a spozdáli jsme to sledovali. Skutečně v úvodu, bylo tam asi dejme tomu 100 až 150 lidí, tam vystoupí dvě nic neříkající nejmenované osoby. První jako svolavatelka a druhá nejlépe z nějakého takového jako dizentu, zástupkyně, která se dříve prezentovala jako refugees welcome, tady prostě na vítání těch uprchlíků, kteří sem údajně tedy mají zamířit. A potom moderátor vyzve, a teď přijde to nejzajímavější, vlastně k mikrofonu starostu města a ředitele jedné školy, kteří jakoby řádní občané prostě z davu vyjádří svoji nespokojenost nad panem prezidentem, nad současnou politickou situací, nad panem premiérem a dalšími, tedy jak se jmenoval, panem Okamurou a panem Filipem. A nejzajímavější na tom všem je, že tam se potom kolem 8 hodiny pohybují děti, kteří tedy zapalují svíčky. My už jsme v těchto letech měli tedy dávno spát, už bylo pohajajovi. Chodí tedy potom náměstí, zapalujou ty svíčky, neví asi chudáci, co v těch hlavičkách se jim rodí. No a potom tato demonstrace tedy končí a druhý den následuje to opuštění škol v tomto městě, kdy tedy, podotýkám ne všechny, ale většina škol prostě opustí prostory vyučování a jde tedy, jak popisoval pan VK, protestovat na ty pozemky před tou školou. A to je vlastně završení této akce. Nejzajímavější na tom je, že jak tento pan starosta, tak i ten pan ředitel školy vlastně žijí ze státních prostředků a burcují vlastně proti státu, který je živý. No a nyní přijde tedy ta moje otázka na pana VK. Pane VK, dovedl byste analyzovat, kde teď jsou veškeré vlastenecké síly, kde jsou tedy národní strany, vlastenecké strany, řadoví občané města, řadoví poplatníci prostě, kteří by měli
každopádně toto sledovat a monitorovat, co se tady za státní peníze děje, k čemu jsou zneužívány děti a kam to všechno bude směřovat. Je to asi tak 2 roky, nebo možná 3 roky, co sledují prostě tyto platformy různé. Před 2 lety se nám vyskytovaly v ulicích, prostě byly různé mítingy a najednou prostě, jak když utne, těmito lidmi se tyto ulice vylidnily a místo toho tam máme akce typu Českou televizi nedáme. Takže jestli by se pokusil analyzovat, kde ti lidé jsou. Tak děkuji a přeji hezký večer. Prosím vás, jenom si můžete prozradit, my máme hrozně rádi jména. Tak kdo byl ten starosta, kdo byl ředitel školy, ta svolávatelka? Můžete říct si jména, nebo nemůžete, nechcete? No tak prosím vás, je to takové neveřejné tajemství, jo? Je to konkrétně město Tábor, jo? Takže ano. Pan Radka starosta Fischer, jasně. Za STAN, pan ředitel tedy z Malšic, ředitel školy za TOP 09, no a ostatní tedy podle toho, jak jsem, ostatní protagonisté, jak jsem tedy jmenoval. Takže vyloženě politická agitka ve městě prostě za těchto 100 podmínek. Uh-huh. Tak jo, děkujeme, mějte se hezky, děkujeme. Prosím, hezký večer. Děkujeme. Tak, Léka, půjde. No, tyhle ty demonstrace organizuje TOP 09 a stána jednotlivé oblastní buňky po celé České republice. Jako to je odhalené veřejné tajemství, nebo ani to už není tajemství, je to naprostá realita. No a že televizi nedáme, no to je logické, protože kdyby jí dali, tak už by vlastně se všichni ti politici z TOP 09 na té televizi neobjevili. Takže oni chtějí, aby ji nedali, no. To je, no je normální. Takže oni tam zatím chodí, jsou tam pečený, vařený, tak je nechtějí dát, ale tohleto... A víte, nikdo jiný by se jich nezastal, než ty děti z těch škol. Protože ty děti se rády ulijou z těch škol. Rády přijdou na tu demonstraci, aby to vypadalo, že jich je tam hodně. A ty svíčky, víte, svíčky a svíčkové takové to mámení a vábení, to je kvůli tomu, že ty svíčky jakoby naznačují, kolik je tam lidí. A už je potom jedno, kdo ty svíčky drží, jestli jsou to děti, nebo jsou to regulérní dospělí voliči. Takže oni tam naženou 11 tisíc, 12 tisíc protestujících, polovina z nich jsou děti ze škol. A když se zhasne, nebo když se setmí, tak tam všechny jsou ty svíčky a přijde Česká televize s přenosovým vozem a sugestivním hlasem paní redaktorka řekne, a vidíte, a 11 tisíc lidí přišlo na tuto demonstraci, přitom 2/3 z nich nemají volební právo, protože jsou nezletilí. Se podívejte do těch ulic v Praze, co tam probíhá, jaký materiál tam demonstruje. Takže tohle je všechno manipulace a víte, TOP 09 má velmi blízko k americkým elitám, my to víme, oni mají vlastní poradce. Mimochodem volební kampaň TOP 09 dělala americká společnost. Teď ten název si nemůžu vzpomenout. No, zkrátka americká marketingová společnost dělala. Já vím o ČSSD. O ČSSD, ale o TOPce. No, také, oni měli ale jinou. Tohle je bývalá společnost a company Madeleine Albrightové. Takto ne její, ale oni její kamarádi pomáhali v 90. letech zakládat. Jo. Teď si nemůžu vzpomenout. No, takže oni mají tyhle ty teze nakopírované z Ameriky, tam se sice loučové průvody nedělají, protože to připomíná nacismus, ale TOP 09 není cizí vůbec nic. Oni by klidně chodili se zapálenýma pochodněma a dělali pochodňový noci a průvody jako NSDAP a jako Hitlerjugend, to je normální, však oni, to, co oni dělají se studenty TOP 09, to je Haveljugend. Jo, tomu já říkám Haveljugend. A jako nikdo se jako tomu nemůže divit, protože oni se skoro nedostali do parlamentu, to je naprosto zkrachovalá, skorumpovaná strana, kterou vede skorumpovaný politik. Až mi z toho úplně zaskočilo. Vidíte, jak jsme to slovo někoho svatého. Nejde to zkušit. Protože vám nepřeje.
Hele, máme Kalouska. No, Míra, že jo. Takže neberte slovo svaté, neberte slovo svaté nadarmo. Ale já to teď stejně musím, takže oni tohle to mají zkrátka naočkované, oni to mají naordinované a oni dokážou zkrátka udělat takové, já tomu říkám, takový prostě meeting, že ty děti tam naženou a vypadá to hodně, no, jakože to fakt hodně, jo, že tam hodně a teď ty svíčky a ty děti a ty jejich kukadla, oni čučí, zkrátka a to vyvolává soucit a ten zlý pan premiér a zlý pan prezident a my chceme slušného prezidenta, pro boha, říkat o někom, že je slušný politik, to je oxymoron. To je jako jo, to nejde dohromady. Buď jste politik, anebo jste slušný, ale jako mluvit o slušných politicích, to snad vůbec jako ne. Takže politika je taková, taková, rozhodně tam se žádné prostě servítky neberou. Já každopádně se na to dívám tak, že my nemůžeme vůbec ani nějak tomu vyjadřovat, aby nás ještě nezavřeli. No, takže no já bych jenom doplnil, že jedním ze svolavatelů těch demonstrací 5. března, ty první demonstrace proti Andreji Babišovi a Zdeňku Ondráčkovi, tak v Plzni byl Marek Ženíšek, což je jednak tedy člen TOP 09, to je jasné, ale jednak je to také absolvent amerického vládního programu International Visitors Leadership v roce 2012. Program pro mladé nadějné politické lídry, se to jmenuje přesně ten program, for Young European Leaders. Jo, čili to už víme, kde jsme, jo, prostě TOP 09, to je v podstatě pan Korytář, pan Půta, jsou hejtmani a primátor z Liberce, že jo, taky absolvovali ten americký vládní program, už jsme tady o tom měli pořád, takže přesně víme, na jaké struktury jsou napojení. Martine, máme telefon? Ano, máme další telefon, počkat, zapojíme, halo, halo, dobrý večer, svobodný vysílač. Dobrý večer. Ano, máme další telefon. Mám takovou otázečku. Dita Mášová, Střední Čechy. Dobrý večer, paní Dito, prosím vás, můžete si slumit rádio, ono to tam ještě zpětně vazbí do toho. Ještě to vazbí? Teď už dobré. Jo, teď už je to fajn. Tak, povídejte. No, navázala bych na tu poslední vaší v té druhé sekci pojednání o tom, že Merklová vlastně vytváří nebo chce vytvářet ruskou vazbu. A že teda vlastně její motivací je silná Evropa. Jak s tím vlastně nějakým způsobem souzní ta emigrace? Vždyť to je vlastně destruktivní věc pro celou Evropu. Jo, no, tak ano. Jestli na tohle můžete odpovědět. Děkuju a nashledanou. Já děkuju za dotaz. Je zase hezky, paní Dito, nashledanou. Tak. Tak já musím tohleto uvést na pravou míru. Angela Merkel neusiluje o silnou Evropu. Nikdy neusilovala. Angela Merkel usiluje o silné Německo. A teď pozor, a to je důležité. O silné nové Německo. A nové Německo bude součástí projektu Nové Evropy, kde nebude prostor pro myšlenky, které definovaly Německo ještě donedávna a v předválečné epoše. Už žádní árijci, už žádná německá všechny ty teze, které měly dříve pronárodní, nacistické, vlastenecké, jakkoliv bychom je dneska nazývali, to všechno bude minulostí a budoucností bude nový světový řád. Jehož bude nová Evropa jednou z integrálních součástí. Proto ona deklaruje ten proces euroazijského globalismu nebo euroazijského globalizačního proudu, jehož má být Německo a potažmo pod německým velením a vedením celý prostor Evropy integrální součástí. Mluvili jsme o tom minulý týden, rozdělení euroazijského globalismu, rozdělení nového světového řádu na dominium pod kontrolou Berlína, pod kontrolou Moskvy, pod kontrolou Pekingu a pod kontrolou Dílí, indického Dílí. Minimálně to by byl ten prostor takzvaného euroazijského bloku. Potom by byly další bloky, africký, severo-jihoamerický a tak dále, ale o tom se teď nebudeme bavit. A všechny kroky, které teď probíhají, a hlavně i tady v Německu, jmenování opětovné staronové kancléřky,
tak to je nakročením ke krokům a k odstartování budování nové Evropy, samozřejmě ve velkém souručenství v prvních letech s Emmanuelem Macronem, s francouzským prezidentem. Protože oni dva budou definovat tu základní klíčovou základnu, onen fundament nové budoucí nové Evropy, abych to takhle řekl. Ale na konci už nebude pro dva kohouty na jednom smetišti místo. Tím koncovým lídrem bude zase Berlín. Proč, z jakého důvodu? No zkrátka ekonomický důvod. Nikdo nebude tak silný jako Německo, jako německý průmysl. Nikdo. Takže vidíte, že už probíhají vlastně takové jakoby ty kroky, že ve chvíli, kdy Angela Merkel je znova kancelářkou, okamžitě začaly zvonit telefony mezi Berlínem a Paříží, okamžitě se začínají zase dohadovat a plánovat nové schůzky mezi oběma státníky a už to začne se budovat první pilíře, první základy se začnou hloubit pro fundament nové Evropy, pro první základní kameny nové Evropy. No a proto došlo i na Slovensku v případě Andreje Kisky k tomu náhlému obratu, že raději uklidnil situaci, raději přijal demisi, raději tam hodil tu zpátečku. Jo, všechno to vlastně má tu obrovskou návaznost, souvislost k tomu, že to, co probíhá v zemi, v dané zemi X, je ovlivňováno mnoha a mnoha faktory ze zemí, okolních zemí Y a tak dále, a tak dále, a tak dále. Takže jestli máme další dotaz? Ano, ano, máme další hovor. Tak, jdeme na to. Dobrý večer. Dobrý večer, Ivo. Já bych chtěl reagovat na toho pána z Tábora, který se ptal, kde jsou vlastenci. Vlastenci jsou tam, kde mají být, a to znamená, konají svoji práci, protože nejsou blázni, aby ve chvíli, kdy tady celá republika je tažená do Majdanu, se začali účastnit jako protistrana týhle šaškárny, kterou tady tato havojní fraška organizuje. To je první věc. Druhá věc, zeptám se, když byli vlastenci v ulicích, nechci pána urazit, ale kde byl ten pán a jemu podobný, kde podporovali ty vlastence? A jeden dotaz na pana VK. Pane VK, máte podobný názor na vývoj situace jako já, že se tato aktivita vykřičí do ztracena? Díky a budu poslouchat dál. Dobrou noc. Ano, já s tím souhlasím úplně bez zbytku, protože už jsem o tom hovořil v minulé hodině. Minimálně na Slovensku okno pro svržení vlády se uzavřelo v okamžiku, kdy tady v Německu byla zvolena novou kancelářkou nové Evropy. Ani nemusíte říkat Německa, můžete říkat kancelářkou nové Evropy Angela Merkel. V tom okamžiku. No a co se stalo? Najednou někdo pochopil, že Slovensko je znovu silně přitaženo už před tím vybudovaným řetězem mezi Bratislavou a Berlínem, který ukotvil Robert Fico. Tam už není možné něco změnit. Takže okamžitě se protesty přelily kam? Do pražských ulic. Protože Praha je zatím balancuje, není ukotvená. Protože proč? No protože vláda není ukotvená, prezident je v demisi, premiér je v demisi, nemá ještě, sice byl pověřený sestavením nové vlády, nemá zatím důvěru, takže dokud nebude v České republice ukotvena vláda s důvěrou, tak budou probíhat demonstrace v ulicích České republiky. Budou toho využívat. V okamžiku, kdy Andrej Babiš získá, a tohle to je důležité, ve chvíli, kdy Andrej Babiš získá důvěru a začne vládnout, tak tohleto utichne, protože mocenské ukotvení bude nastaveno a nepůjde s ním pohnout. Ale pokud bude Andrej Babiš příliš dlouho lavírovat a bude udržovat tento stav nestability, tak bude poškozovat svoji vlastní
stabilitu své vlády, jakkoliv, v jakékoliv pozici se nachází. Jestli je v demisi, nebo je rezignovaná, nebo je na odchodu, nebo na příchodu, to je jedno. Ale bude svoji pozici oslabovat. Já si nemyslím, že tohleto je domyšlené úplně až bez zbytku do důsledku, protože jestliže třeba i prezident Miloš Zeman uvažuje o tom, že bude, já nevím, pověřovat Andreje Babiše řízením země v demisi po dobu dlouhých a dlouhých měsíců, tak to bude naopak doslova přilévat oheň do českých ulic. A oni se nebudou nějak rozpakovat, myslíme ziskovky, Pražská kavárna a takové strany, jako je TOP 09 nebo STAN, aby úplně rozeštvali občanskou společnost. Podívejte se, vaše vlastní děti organizují proti vám de facto. Proč proti vám? No protože oni podporují petice proti demokraticky zvolené vládě, kterou vy jste ve volbách zvolili. Nebo nezvolili, ale zkrátka taková vláda vyšla z demokratických voleb. Takže různé TOP 09 a různé STANy a další budou samozřejmě napomáhat tomu, jako na Slovensku jsou Olano a všechny ty Sasky a všechny tyhle ty Maďaričové a Sulíkové a další, kteří destabilizují slovenskou společnost, tak zkrátka oni toto budou kopírovat do českých ulic. Jo? A chápete, co z toho vzejde? No vzejde z toho občanská, nebo vzejdou z toho občanské nepokoje. To je normální, protože každá akce vyvolává reakci. A jestliže někdo vyjde do ulic, bude snaha, aby vyšla protistrana do ulic. Jenže, chápete, tohleto je především teď nastavené do role rodiny, že jsou nezneužívány děti, to nemůžete připustit. Rodiče tomuto musí učinit přítrž. Ať si jde někdo demonstrovat, když je dospělý, že plnoletý. A pokud někdo je tak nezodpovědný, že i vlastní děti neplnoleté nebo nezletilé děti pouští na politické akce, tak ať si je klidně pouští, když jako rodič má takový přístup, ale ať to probíhá v době poškolního vyučování, v soukromém volném čase a ať to probíhá mimo pozemky a mimo půdy škol. Ať to probíhá někde na náměstích nebo někde v parcích, ale ne na pozemcích škol nebo ne dokonce v budovách škol. To je to důležité. Protože v okamžiku, kdy zatáhnete děti do politického procesu, tak tím dochází k neuvěřitelné fašizaci společnosti. Protože kdo zatahoval děti do politického procesu, do prdele práce? No to byla jistá skupina, která se jmenovala ve 30. letech minulého století Hitlerjugend. Tam to probíhalo, že zatahovali děti do politického boje. Tak sakra práce, a kdo dneska zatahuje děti do politického boje? Stany jako TOP 09? Stan? No tak potom jsou stejní jako NSDAP. Potom militarizují a fašizují naše vlastní děti. Takže i Andrej Babiš si musí uvědomit, že jestliže si nechá rozvracet hospodářství, tak oni mu ho velmi rádi rozvrátí. On musí být velmi tvrdý na tyto procesy, pokud chce uchopit moc v zemi. I když je to jenom v uvozovkách Česká republika, není to nukleární velmoc. I v normální malé zemi musíte uchopit moc. A musíte se opírat o důvěru. A nemůžete jakýmkoliv způsobem podrážet svoje partnery, jako došlo v případě Zdeňka Ondráčka, neblahé kauzy z minulého, respektive předminulého týdne, kdy v jedné chvíli podpoříte Zdeňka Ondráčka z KSČM a hned druhý den, protože zjistíte, že v médiích jsou proti němu akce a protesty, tak řeknete, já jsem se rozhodl, že navrhnu jeho odvolání, jak řekl Andrej Babiš. No tohle to je neskutečný alibismus a tím Andrej Babiš ztrácí svoji podporu u svých koaličních partnerů. Pokud si nedá pozor, dopadne jako Jiří Paroubek, který neslavně vyhrál volby 2010 a protože si naštval úplně všechny partnery ve sněmovně, nedokázal uzavřít koalici s nikým a ČSSD musel odejít. Nesestavila vládu, i když byla vítězem voleb. Takže Andrej Babiš si musí dávat velký pozor na politické kroky, protože takový zkušení političní matadoři, jako je Miroslav Kalousek, dokážou každé chyby krutě využít. I když ta strana dostala jenom sotva, se dostala do parlamentu TOP 09, ale chápete, oni vědí, jak tohle to funguje.
a oni mají za sebou silné partnery, takzvané americké partnery, které nalévají peníze do těchto demonstrací v České republice. Takže pozor na to a hlavně rodiče nesmí dovolit tyto procesy fašizace a zneužívání dětí pro prosazování politických cílů. Tak pokud nemáme telefon, tak budeme asi končit. Jo, aha, on už je za 2 minuty. Já jsem chtěl zmínit, že teda máme tady ještě SMS-ku od jednoho mladíka, tak počkat. Hovor už teda nevezmeme, litujeme, ale od jednoho studenta, který říká, že je vyhnali přímo před školu, jo. Rád bych se ještě vrátil k té demonstraci ze včerejška. Já jako student střední školy, která se tedy zúčastnila tohoto protestu nebo čeho, otázka, byli jsme vyhnáni před školu na neškolní pozemek, ale petice byla tedy k podepsání opět zpět v budově školy. Je to toto v souladu se zákonem? Škoda, že nedaleká škola to je ještě. To je velká škoda. No a kde a jak a co? A tak. No. Takže Filip to píše. To je velká škoda. To je velká škoda. No protože samozřejmě to je v rozporu, naprosto zásadně v rozporu se zákonem, protože pokud probíhá na pozemku školy a je to dokonce uvnitř budovy školy, politická podpisová akce za odvolání premiéra České republiky, potom se jedná o prosazování politického cíle nedefinovaného politického subjektu a je úplně jedno, jestli ten subjekt budete jmenovat nebo ho zatmlčíte. To je jedno, protože prosazujete politický proces v rámci školní budovy v rozporu se školským zákonem. Takže to je škoda, že nevíme, na jaké škole to bylo, ale tohle to je zase další ukázka toho, že to zdaleka neprobíhalo jenom v Sokolově, že je to obrovský problém, který probíhal na většině českých škol. Tak. Takže Filip určitě poslouchá, když tak se může spojit s VK nebo s námi a doplnit to. Informace. Samozřejmě je to zase na lidech, informovat rodiče, že ano, a tak dále, a tak dále. Těm by to nemělo být jedno, co se děje s jejich dětmi. Tak fajn, takže to bylo všechno pro dnešní pátek. My vám děkujeme, vážení posluchači, že nás posloucháte, že nás sdílíte, že říkáte třeba vašim přátelům známým, aby si třeba pustili rádio Svobodný vysílač v 7 hodin každý pátek v pravidelném pořadu, protože tady komentujeme opravdu důležité věci, které se za ten týden odehrály prostřednictvím šéfredaktora zpravodajského portálu Aeronet.cz pana VK. Takže my vám moc děkujeme za poslech, že nás šíříte, že nás sdílíte, že nás propagujete a budu se těšit na příští pátek s tebou VK, Martine, anebo s jiným studiem Svobodného vysílače a děkujeme vám za poslech, přeju hezký zbytek večera, případně příjemný poslech i dalších pořadů Svobodného vysílače VK. Já se budu také těšit na příští pátek o 19 hodin opět naslyšenou s tebou Vítku, se všemi členy vysílacího studia, se všemi posluchači Svobodného vysílače CS a se čtenáři Aeronet.cz. Máme po 10. hodině, já vám přeji tedy krásný zbytek večera a nádhernou dobrou noc. Díky, no a když mi do toho nic nevleze, tak předběžně by to zase bylo z karenského studia. Děkujeme super. Všem, mějte se krásně, dobrou noc a pokračujeme dále. Vážení přátelé, milí posluchači, tato relace vznikla díky vaší pomoci, díky vašim dobrovolným příspěvkům. Děkujeme. Toto je jediný způsob, jak zůstat svobodným vysílačem CS.